Takže, dobrý den. Já vás tady dneska vítám u kulatého stolu. Je mi ctí vás tady přivítat jako Zdeněk Poner. A chtěl bych poděkovat Asociaci svobodných odborů, který nám tímto pomohli v tom, že se máme v teple i s tím plným žaludkem, i s tím občerstvením, kde setkat, protože peníze na to nemáme a já si cením toho, že nám takhle svobodní odboráři pomáhají a vítám vás tady. Chtěl bych vám říct, že každý z vás má před sebou nějakým způsobem má před sebou návrh programu tohoto jednání. To znamená, tam jsou body, na základě kterého tento kulatý stůl se sešel a jsou to body, které nás tady nějakým způsobem oslovili a proto jsme tady. Byl bych rád, kdyby jsme ten program odsouhlasili, nebo když ho neodsouhlasíme, tak tady nemáme proč být a toto setkání by bylo zbytečné, takže bych byl rád a předpokládám, že bychom si tento program mohli odsouhlasit, popřípadě k němu jako bod 3, 4 doplnit to, co tady není napsáno a o čem bychom byli rádi, kdybychom diskutovali po té, to znamená, měli bychom se zde ještě dohodnout na tom, že bude nějaký datum, protože toto je naše první setkání u kulatého stolu, je to v lednu, tak já bych navrhoval druhé setkání u kulatého stolu na 2.2., třetí setkání kulatého stolu 3.3., čtvrté setkání kulatého stolu 4.4., aby jsme věděli, a 5.5., já už předpokládám, že to budeme už na těch náměstích s tím, co jsme za ty 4 měsíce tady vydiskutujeme a co máme nějakým způsobem jako dát těm lidem, aby jsme jim ukázali, že to není jenom takhle nebo takhle, ale že je tady i jiná cesta, nebo že je tady i jiná možnost. A chtěl bych vás pozdravit i jménem Antonína Mareše, duchovního našeho, mého strejdu, který tady není přítomen, protože má ze zdravotních důvodů se sem nedostavil. A byl bych rád, kdybychom se tady domluvili na tom, že někdo tady bude konferenciér, nebo někdo to tady bude řídit, to, že jsem vás oslovil a jakoby jsem sezval, to mě ještě nedává mandát k tomu, abych vás tady nějakým způsobem okřikoval, takže bychom si měli říct, že každý dostaneme zhruba nějaký 3-4 minuty podle toho, jak si to tady odsouhlasíme. Tamhle jsou ještě páni z odboru, takže já bych dal slovo tady našemu hostiteli. Dobrý den, já jsem tajemník odborového svazu pracovníků zemědělství a výživy Asociace samostatných odborů České republiky Jindřich Polívka. S řadou vás už jsem se viděl na několika setkáních, jak u kulatých stolů, tak i řada vašich zástupců z různých občanských iniciativ chodí teda v uvozovkách na výměnu názorů za panem předsedou k nám tady. Takže my jsme vzhledem k tomu, že ta četnost těch návštěv z našeho pohledu přerostla v takovou, řeknu, pro nás až neúnosnou míru, my jsme samozřejmě jako odbory stěžejně zaměřeni v těchto měsících na kolektivní vyjednávání, na vyjednávání kolektivních smluv, což je samozřejmě merito naší práce, který má dopad na samozřejmě naši členskou základnu i na všechny zaměstnance ze zákona. Čili tam my upíráme svoji hlavní pracovní náplň. Nicméně i každý odborář je občanem České republiky, čili má i svůj občanský postoj. A řekněme, že i z našeho pohledu nejsme spokojeni s vývojem, kterým se tato země upírá. A proto řeknu, aniž bych chtěl jakoukoliv nebo kteroukoliv občanskou iniciativu, sdružení, jak vyzvihnout nebo lidově řečeno snížit,
tak my jsme se ujali role spíš, řeknu, zprostředkovatele, dali jsme vám k dispozici naše tady prostory, protože i názory občanů, samozřejmě občanských iniciativ, nás zajímají, protože, řekněme, on ten život občanský, odborářský, stále žijeme v jedné zemi, kde platí zákony takové, jaké platí, nálada je taková, jaká platí, čili svým způsobem jsme všichni stejně na jedné lodi, protože ty dopady, ať již pozitivní či negativní, mají dopad na jednoho každého z nás, a proto teda pan předseda se rozhodl k tomu, že vám dopřeje tady ten prostor, abyste se mohli teda tady sejít, vydiskutovat si a možná teda vygeneruje nějaký smysluplný postup, jak dál. Pan předseda má dole teďka ještě jednání s odborama ze železnic, který je velice náročný, poté určitě, jak čtete denní tisk, tak momentálně železničáři mají velikánský problém s Cargo Prague, kde má přijít, který má přijít de facto prodej, řeknu to takto, kde má přijít o práci spousta lidí, a protože železničáři jsou také členy asociace, je to velice významný svaz, takže se tam teď již 2 hodiny dohadují o tom, jak teda co nejvíce eliminovat dopady těchto problémů a ochránit naše členy. A samozřejmě řada členů odboru jsou možná i vaši rodinní příslušníci. Čili jenom aby jsme si ujasnili, kdo tady za koho je, a čili my se vám jiným způsobem do toho vašeho kulatého stolu samozřejmě plést nebudeme, i když bych byl rád, pokud třeba budeme se chtít tomu vyjádřit, tak aby nám i nám bylo dopřáno slovo. Protože stále jsem přesvědčen o tom, ať se to řadě z vás nebude líbit, tak já jsem přesvědčený, že momentálně odbory, když vezmeme sociální aspekt, jsou ze zákona jedinou legální organizovanou a řekněme masově organizovanou silou, která může k věcem vyjadřovat svůj názor a má právo samozřejmě oponentury a připomínek i v mnoha případech i rozhodování o věcech, které nás všechny tíží, protože neříkejme si, ten sociální a morální rozměr života v naší zemi pálí každého z nás, i nás. Takže ještě jednou hezký den a omlouvám zatím pana předsedu Dufka, ale on nesporně během pár minut dorazí. Takže já bych vás teďko požádal o to, abychom se nějakým způsobem vyjádřili, jestli bereme na vědomí tento program, který máte každý před vámi, nebo který je na stole před vámi. Kdo ho nemá, tak když tak bych ho ještě dodal. Nebo posuňte takhle, Láďo, prosím, takhle tamhle paní vzadu ještě, nebo tak. Kdo ho nemá? Já nejsem ten, který by tady měl, jakoby, nebo necítím se tím, který by to tady měl řídit, protože bych rád tady diskutoval s vámi a nezabýval bych se jakoby tím moderováním až tak. Takže bych byl rád. Vidím tady Edu Seibert. Edo? Není. Je, vidím. Ať už si vezme Eda místo tady u nás. Jdeš pozdě. A on přijel zdaleka. A protože je tady i Eda Seibert a tak dále, tak jsem chtěl, aby i on se zúčastnil toho hlasování o tom, že by bylo dobré, kdyby jste si tady určili člověka, který toto moderování bude, nebo tento kulatý stůl bude nějakým způsobem moderovat, bude dohlížet na to, že si tady nebudeme skákat do řeči, že se tady nebudeme, já jsem to řekl, já to říkám takhle, takovou tou ramena jsem nechal za dveřma.
a máte mě tady na lopatě, jo? Takže asi takovýmhle způsobem bych rád, aby jsme jakoby si uvědomili to, že to ego opravdu by mělo být už dneska někde jinde a že jsme tady proto, aby jsme se tady věcně diskutovali. Takže já bych vás prosil, abyste tady vznesli návrhy lidí nebo člověka, který pro vás by byl tím, který by to tady měl řídit. A abyste ho teďko řekli, protože víceméně se tady všichni tak nějak známe osobně, tak abyste delegovali člověka, který by vás měl tady teďko jakoby řídit a zastupovat. Nebo navrhněte si člověka, já mám tři, jeden je po mé levici, jeden je tady Honza Korál a jeden jsem přijel zdaleka, možná nejdál, dobrou chuť, Eda Saber. Takže já mám tři tyto lidi, který bych jakoby navrhnul. Pak, když máte někdo další, tak bych rád, abyste se k tomu vyjádřili, jestli jste pro Miloše, jestli jste pro Edu Saberta, nebo jestli jste tady pro Honzu Korála, tak, anebo jestli máte někoho jiného, kdo by to tady měl jakoby moderovat. Takže chci se zeptat, kdo má někoho jiného než tyto tři lidi, aby byli moderátoři, tak řekněte jméno. Ještě ty zde dopadáš u babu. Dobře, takže a prosím, Pepo. Rudolf Zuku, zvaný S. Takže ještě postavte se, prosím. Dneska jsme všichni znají. Ano, když se podívají na internet. No, tak mě znají. Názory jdou je taky poznáte. Já jsem Rozděnka. Takže já bych byl pro to, abyste hlasovali o čtyřech jménech. Zdendo? A není možné, že byste si třeba, pokud vy tři budete mít jako nejvíc hlasů, se spolu domluvili třeba, kdo to chtěl vzít třeba z vás, jako i by takhle dopadlo, samozřejmě, pokud mě nebudou. Já už bych to, takže kdo je pro Miloše Cacha? Já nevím, já bych chtěl, abyste se domluvili mezi sebou. Nebo? To znamená, kdo je pro, abych moderoval já? Ale já bych opravdu byl radši, kdyby to byl třeba Honza Korál, protože Honza Korál, já bych rád, já bych to dělal, to jo, říkáš, já to ověřuješ a je to vyřízený. Jo, takže opravdu děkuju mockrát za důvěru, já si toho nesmírně cením, ale byl bych rád, kdyby to byl Honza Korál. Dobře, tak v tom případě si vezmeš kameru a já se půjdu posadit tamhle. A aby nás tady moderoval. Takže děkuju mockrát a přeju příjemnou zábavu, nejsme tady proto, aby jsme se hádali, ale budeme si věcně diskutovat a věcně připomínkovat. Děkuji. Tak možná vám nebude nebo možná to z začátku bude trošku jakový kolumný, já to nejsem úplně moc zvyklý, ale snad se to nějak povede ke všeobecné spokojenosti. Takže z začátku se vás spíš budu trošku ptát. Určitě si myslím, že by bylo dobré se jako v takových situacích trošku představit, prostě protože ne úplně všichni se tady známe. Myslím, že možná ty dvě minutky by byly takový dobrý čas na tohleto. Aspoň nebo prostě když někdo, tak, když někdo jakoby nechce co říct, že nebo prostě když víme, že se známe, tak to asi není potřeba. Ale v tom případě by teda určitě bylo dobré se rovnou podívat na ty jednotlivé návrhy. Ještě otázka teda, jestli teda všichni souhlasíme s tím pořadím těchto z těch bodů. Má k tomu někdo nějakou závažnou námitku? Možná tamhle, tak se jenom...
No, já bych chtěl říct akorát jednu věc. Jsme tady normálně, my jsme tady něco řešili. A můj návrh je ten, napřed musíme sundat vládu. To znamená, zbavit tý, to je základní věc, ale potom jednat tady o tom, kdo, co, jak bude, to už přepíháme. Napřed musíme udělat první bod základní, sundat vládu na základě toho, že vlastně porušuje ústavu ve všech směrech. Já to popisuju ve směs v některých detailech na blogu a je zajímavý, že prostě všechno prochází a vláda doposavat nebyla přinucena, aby teda šla k čertu. To víme, no, ale právě musíme jednat o tom, jak na to s pomocí odborů to prostě sundat. To je nesmysl. Nesmysl, tak tady chcete budovat normálně napřed, vy budete střechu a potom budete koupat základy. Základy a pak se může něco bourat, že jo? Já bych to jenom zkusil shrnout tím způsobem, že opravdu na tohleto téma mnozí diskutujeme prostě rok nebo dva. Jo, jakoby něco jsme vymysleli, každopádně víme to, že je potřeba na tohleto vymyslet motivaci, jo? Nebo vlastně cestu, protože spousta lidí k tomu jako nemá důvěru. Jo? Prostě bojí se prostě nějaký změny, protože neví, co bude potom. My jsme tady kvůli tomu, aby jsme si udělali jasno v tom, co bude potom. Takže nevím, jestli ještě Zdeněk na něco, nebo... Já bych přesně k tomu, to jsme byli svědky kulatých stolů v poslanecké sněmovně a tak dále, kde se začalo bavit o tom, jak tahle ta země je špatně vedená a tak dále. My jsme tady proto, aby jsme se domluvili, co poté, to znamená, nejde nám o koryta, jde nám o to, aby to, že padne vláda, a jak se říká, štěstí přeje připraveným, to znamená, aby jsme byli připravení s tím, že víme, co chceme a že víme, jak dál, to znamená, to není o tom, jak se sadí vláda, ta spadne sama, to je pochybné. Takže děkuju. Já chtěl jsem jenom říct, že prostě je potřeba najít cesta, jak přesvědčit občany. Ta společnost je celá demoralizovaná a je prostě potřeba, lidi už nevěří vůbec ničemu, je potřeba najít cestu, jak prostě lidi této republiky přesvědčit o tom, že je potřeba úplně jiný směr, že prostě lidi pořád, jak bych to řekl, je to prostě mafie, všechno propojená, neustále se to do kolečka budeme opakovat. A nemá to smysl, asi tak. Dobře, takže tamhle jste potom, jestli Pepa ještě měl něco. No, tak já tady mám pořád jedno a to samé. Pokud tady Zdeněk mluvil o kulatém stolu ve sněmovně, tak jsem ho organizoval já s Bártou, protože jsem ho chtěl použít jako užitečného vola na to, aby jsme se tam mohli sešít za jeho peníze a říct si tam svoje názory. Připravili jsme vám s právníkama usnesení a prohlášení představitelům státní moci, jakým způsobem to můžeme provést. Takže to je návrh. Vy tady hlasujete o něčem, co by mělo přijít až potom, až předvzme se moc a vládu. Takže tady máte návrh řešení. Vy si ho chcete slyšet, protože jsem ho chtěl přednes u kulatého stolu ve sněmovně, vy jste tam byli. Odbor jsem tam pozval čtvrtý odboj, Okamuru tam pozval čtvrtý odboj, Wagnerovu tam pozval čtvrtý odboj, Pirátskou stranu tam pozval čtvrtý odboj, Michálka tam pozval čtvrtý odboj. Nevím, koho tam pozval Zdeněk. Pane Herl. Normální lidi. Pane Herl. No. Ten základ, pane, je tam v tom... Můžu tady říct svůj názor? Ano, já se vás ptám, je tam v tom návrhu vašem, tady v tom, jak to udělat, na prvním místě sesazení vlády? Sesazení celé tohoto politického systému. Je to tady na prvním místě? Je to na prvním místě, ale musí to udělat občané. Tak je to špatně. Občané to neudělali, to jste viděli. Co vám tady řekl tajemník odboru, s odborama, bez odborů, si tady hrajete akorát na... To jste viděli teďko na prezidentských volbách, co občané vlastně chtí. Jak jsou zmanipulovaní, jak to chcete, to je nesmysl. Tady se musí změnit, prosím vás, prostředí. Nejdřív prostředí, to je důležitý, prostředí změnit. No vidíte, že
jiný program jednání by měl být. Takže to tady je obsažený, já to sedí. Vy tady zapřaháte koně před vůz. To děláte vy. Nebo vůz před koně spíš bych tak řekl. Přesně děláte vy. Bude. Musíme v první řadě postavit. Můžu? Takže tady... Já bych chtěl říct, že Zdeněk má pravdu, a to sice v tom, že jestliže chcete ze starého baráku se přestěhovat do nového, nejdřív ten nový musíte vybudovat, abyste se přestěhovali, pak ten starý zbourat. Čili nelze nejdřív bourat vládu, ale nejdříve vytvořit systém a ten systém dát do pochodu a pak teprve zbourat to, co tady bylo. A to je potřeba proto, protože občani nám nevěřejí, protože si říkají, oni nemají program. Proto tady jsme kvůli tomu programu, aby jsme si nejdříve ujasnili, co vlastně chceme. Pokud si to ujasníme a budeme s tím souhlasit všichni, tak jdeme před ty občany čelem a ty občany nás budou poslouchat. Budou vnímat. Ani to nebudu. Že se musí začít osvětou u lidí a to, co říkám asi dva roky pořád, mluvíš už na všech těch demonstracích a co mě překvapuje, že není jako hlavní bod programu, co je nezávislý televizní vysílání. Už letos bylo jednání dokonce na překvapivě na doporučení Evropské unie, aby část 7 miliardového rozpočtu České televize byla přesunuta do jakoby nezávislých občanských regionálních televizních vysílání. Myslím si, že tohle je základ a je to vidět na té prezidentské volbě. Všude o tom píšu na Facebooku Okamury i toho sněmu, že prostě mě překvapuje, že sněm si to nedal jako hlavní, jeden z hlavních bodů, protože jak chcete ty lidi přesvědčit, když jsou manipulovaný televizí, my máme letitý zkušenosti v Českou televizí, až to došlo k vlastně trestním oznámením na Dvořáka, vůbec nic se neděje. Chodili jsme na jednání Rady České televize, mluvili jsme osobně s Uhdem, je to k ničemu. Dobře, pokud nebude nezávislá televize. Já bych tě prosím, tak, se trošku, protože je to v podstatě součást třetího bodu programu, jo? Kontrolní mechanismy politiky. No, prostě mělo by se to jasně jako prostě jasně vyslovit. Je to tak, je to jasný, většina z nás. A myslím si, že bez toho se neudělá vůbec nic. Přesně tak, je to prostě jasný. Já bych sem chtěl odpovědět tamhle té paní. Teď si představte, že v tuhle chvíli tady vypukne stanice, která bude nezávislá, a co tam těm lidem budeme říkat. Že se teprve domluvíme na tom, co jim budeme říkat, nejdříve se musíme domluvit na tom, co budeme říkat, a pak to musí být jedno, první musí být to, že musíme vědět, co chceme. No, dobře, tak ale každý chceme něco jiného, že jo? Takže můžeme být rozdělaný po hodinách, vysílání může být archiv. Každá iniciativa si může být, co chce, ale prostě musí to někdy jít prý. Musí tam být lidi, kterým budou důvěřovat, musí tam být třeba známé osobnosti, protože jinak nevíme, co říkat. A program máme. Nevím, jestli teda Miloši měl si něco, nebo... Já jsem chtěl říct jednu podstatnou věc. V podstatě je to jednoduché. Demokracie je tak dobrá, jak moudří lidé vládnou. A pokud nedokážeme do toho řízení země dostat lidi, kteří fungují a kteří fungují pro ten stát a fungují jenom pro sebe, aby kradli a podváděli, což dneska ten systém bohužel celosvětově ukazuje, že jsou celkově ty struktury ovládané finanční strukturou světa. Já si od toho, že jsem tady s odborama, slibuju jednu věc, že to jsou taky především lidi a jsou to lidi, i když materiálně to na ně třeba dopadá teďka ještě na to vedení odboru mnohem méně než na nás obyčejní lidi. Samozřejmě setkávají se s lidmi, kteří trpějí, nicméně dokud člověk nepadne sám na hubu, tak nezjistí, jakým způsobem to je, když nemá z čeho naplatit nájem a tak dále. Takže musíme si uvědomit, že přestalo fungovat podnikatelské prostředí a že je třeba do toho řízení země dostat lidi, ne všeho schopný, ale dostat, a to pak já to ukončím. Myslím, že jenom na minutku, jak se vám dobře jedná, věřím, že jste spokojený, že máte
podstatě... že máte servis. Ne, my máme další ještě jednání, já jsem to avizoval dopředu, že se přijdu podívat na vás, takže nech se vám daří, nech to zafunguje. Jo, a máte tady totiž druhýho muže, když to řeknu, tajemníka, takže, jo, takže se mějte a přeju hezký den a hezký jednání dneska. Naše kluci máte na internetu. Já se s váma, když se vám to nevadí, pozdravíme s předsedou ze všema. Dobře. Děkuji, pane Dufek, že jste ukázal, že jste pro lidi. Takhle, jo, konkrétně. Že si uvědomujeme za to, že jsme občané České republiky. Ono to taky lidem záleží, jakým způsobem. Kdyby dopadnou prezidentské volby, ale to není jenom o tom, že my jsme rádi něco udělali, ale jako někdy nás předstihne ta skutečnost, která je v tom státu. My jsme se zdraví. A ještě jednou, že nikdy neodpadne. Chtěl jsem jenom říct, když se tady mluvilo o médiích, tak mám teď na blogu, tam se přejímá Slovenský svobodný rádio. Mm-hmm. Ano, ne, to je moc dobrá věc. Uvažujte o tom. Já bych my ještě to přejímáme a oni nám slíbili jednu věc, že budou přejímat to, co my máme, ale bylo by hodný si vytvořit něco pro sebe. Naše. Já bych ještě k tomu, co tady padlo k těm médiím a tak dále, o těchto těch věcech víme, dokonce víme o tom, že ty tři herci, jak hráli o těch penězích, jako tady to ještě není tvoje se peníze, to taky ještě nejsou tvoje peníze, tak jsou zlikvidovaný, jo, policie proti ním zakročila, měli jsme s nima mít zítra setkání a tak dále, to setkání se nekoná, protože jsou v drábech nebo v rukách policie. Jinak, co říkáš o Slovensku, dneska 19. zrovna je na Slovensku manifestace o osvobození médií, to znamená, jdou před televizi, před rozhlas a tak dále. Jsme se Slovenskem ve spojení a já si troufnu říct, že na to, aby jsme tady pochodili, budeme potřebovat opravdu celé Československo, to znamená, to dvoukomorové srdce Evropy znovu nastartovat a použít zkušeností, které mají kluci a holky na Slovensku, protože tam už došli k tomu, že tam ta volby vyhrála opravdu levice tak, že můžou měnit ústavu a nic se neděje, že můžou pracovat ve prospěch lidí a nic se neděje, že tam mají iniciativy, které jsou napojené na politické struktury a nic se neděje, stejně tak, jako je to tady, že jsou tady politické iniciativy, stejně jako Charta 77 před rokem 89 a tak dále. Jsme poučeni tomuto a já bych opravdu všechny rázně teďko vyzýval k tomu, aby jsme se zabývali bodem číslo 1, který je na programu, který jsme si tady vzali, souhlasíme s ním, odsouhlasili a pojďme se bavit o tématu číslo 1 tohoto programu. Přeju hezký den. A zdravím a děkuju, pane Dufe. Platí dohody mezi náma, zavoláte, není problém. Jako já nemám problém, že bychom se museli koukat skrz prostě tohle. Já si myslím, že by nás to spíš mělo spojovat, protože v jednotě je síla, nevím, to takže bych teďka poprosil, řekněme mi nějaký 3-4 další poznámky před tím, než se začneme zabývat opravdu tím konkrétním bodem 1, co znamená předložení těch nějakých návrhů, to už pak bude třeba na nějaký 2-3-4 minutky, jo. Ale jestli teda ještě máte někdo něco dalšího na úvod, jo, takže tam pan Karol, tady Takže než začneme ten první bod, já bych chtěl Zdenkovi odpovědět, že to, co chtějí Slováci, jak se jich dovolává, tak to je tady v tom usnesení. Chceme to samé, co Slováci. A jestli o tom nevíte,
tak už vznikla exilová vláda. A ta má takový program a takové memorandum, že tam je úplně všechno, co si přejou občané České republiky, aby převzali moc a vládu. Tak to jsem vám chtěl říct. Najděte si stránky. Nechtějte, by vám všechno, každý papouš práv, máte vzdělání, tak si najděte stránky ERS. Já se jenom malinko představím a pak řeknu jenom malinko pár slov. Vladimír Sobotka, hlásím se ke skutečné demokracii, jinak jsem v důchodu už pár let a mám velké zkušenosti v řešení úkolů, bylo to mé povolání, moje specializace a řešení úkolů spočívá v pochopení a kritickém hodnocení současného stavu. A závěr řešení je dosažení stavu žádoucího. Čili my se teď snažíme definovat, specifikovat žádoucí stav, co vlastně chceme. A teprve potom můžeme hledat cesty, jak toho žádoucího stavu dosáhnout. No? A podle mého názoru žádoucí stav nemůže být nic jiného než demokracie, i když to má velká úskalí a balvany v cestě. Brání nám mediální manipulace, brání nám v podpoře občanů, nám brání dále ekonomické zotročení obyvatelstva, lidi mají strach. Dále nám brání nedůvěra v demokracii a v takzvaný kapitalismus, neboli v tržní ekonomiku. Když se zamyslíte, tak je to zcela v souladu s principy akce Golgota, kde je cílem zdiskreditovat demokracii a tržní systém, aby mohli vládnout v systému levicové diktatury, jo, s centrálně řízenou tržní ekonomikou. Tak myslím si, že bychom se měli dohodnout, jestli vůbec chceme demokracii, a pak jak získat podporu obyvatelstva. A pokud nenaučíme obyvatelstvo odolávat mediální manipulaci, nedosáhneme nikdy ničeho. Představte si, co se stane, když manipulované obyvatelstvo dostane do rukou nástroje přímé demokracie. Bude špatně volit, špatně rozhodovat v referendu a špatně odvolávat politiky, čili končím, prvořady je problém mediální manipulace. Končím. Takže teďka pan Bezák a potom to my. Já se musím omluvit z jednoho prostého důvodu. Samozřejmě bych byl tady rád s váma, ale protože jsem jeden z pořadatelů velkého sněmu občanů, čili samozřejmě na něj musím jít a připravit se a chci vás pozvat tímto, abyste přišli ve 13 hodin. Jinak chci tady na tohle to reagovat. Albert Einstein kdysi řekl, zlo není zlem, nebo respektive lidi nejsou zlí, nebo nemáme bojovat proti lidem, který nazýváme zlí, proto, že jsou zlí, ale proto, že my dobří to umožníme, aby byli zlí. A to je podstata věci. To znamená, jestliže chceme, aby dobro zvítězilo, tak musíme vyburcovat ty dobré lidi, aby šli za náma a aby se podle toho programu taky postavili. To znamená, jestliže já dneska oslovím lidi a lidi řeknou, já se bojím, tak musíme jim říct, že strach nahrává právě tomu zlu. Proto je potřeba, aby ty lidi si uvědomili, že pokud budou rezistentně podporovat tenhle ten systém, který je zločinný, tak sami si kopou hrob ti lidé. Ale to je jenom odbočka. Já chci se omluvit, že nebudu pokračovat s kolegou tady s váma na jednání. Máte to dobře vymyšlený ten program, souhlasím s tím. Budu rád, když si pak tady prohlídnu YouTube, bude to určitě na YouTube. Čili budu rád, když budete jednat o těchto bodech, rád si vyslechnu vaše názory a pak vám k tomu řeknu svoje názory. Jo? Mějte se hezky, ať se daří. Tak jo, nashledanou. Pojedeme bojovat dál, protože musíme
samozřejmě přesvědčit ty naše lidi tam, že je cesta ta. Jirko, ještě jsme natáhli plátno. Ale už jsem měl tramvaj, ale už ho tam natáhlo natahovat. Já si myslím, tak se mějte hezky, ať se dáte čas. Já si s dovolením, já jsem pohej, budu tam sedět, promiňte. Já chci říct jednu věc, že kdybyste mě nechal mluvit, já chci říct jednu věc, že je tady špatná politická situace, potom nemusíme, to nemusíme pitvat. Vědí to i bohatí, kteří to chtějí zneužít ve svoje cíle. Už začal Babiš před půl druhým rokem. Teď se to chopil Janeček až 14x 500 lidí manipuloval na svých setkáních. A nevěřte tomu, že tíhle hoši, kteří mají majetek, tak že ho dobrovolně dávají ve prospěch ostatních, naopak oni ho chtějí jenom rozmnožit, oni pomocí tomu majetku chtějí vlastně zmanipulovat tak, jak to dělá televize, noviny, to křoví. A viděl jsem to Hradci na setkání s Janečkem, vy jste si toho mohli všimnout, kdo jste byli i jinde, jak ty lidi toužejí po ty změně a cokoliv jim ten Janeček řekne, tak je pro ně svatý slovo, cokoliv jim řekne někdo jiný. To je konstatování stavu. Není pravda. To je konstatování stavu. Pojďme řešit. Počkej, nech mě to. Já to taky takhle umím říct o konstatování. Já jsem na tom Janečkovi byl třikrát, ale tady už to není na pořadu. Ale já to říkám z jiného důvodu. Kdyby jsi mě nechal domluvit, nebo já nemusím mluvit, já můžu jít. Proč jsem tohleto použil? Protože to samý se koná odpoledne tamhle o pár metrů vejš, ten Bárta to nedělá. Nepochybuju o tom, že ten Bárta to nedělá pro prospěch občanů, který jsou nespokojení. Že to nevyznají, těch věcí jakých je strašně moc. To je ono, to co říkáte, to že vše. A my, kteří jsme třeba tady dneska v té místnosti, já jsem takových setkání se účastnil, každý z vás taky mnoho, tak my jsme jenom marginální část tady ty společnosti. Uvědomte si, jak jsou zmanipulovaní lidi, že 60% jich přišlo k volbám prezidentským, z toho polovička jich volila dva lháře, když to řeknu mírně. Druhá polovička je Fischer, Dinsbier, který se nedostali, Bobošíková, a kdo zbejval? Já pochybuju, že z vás někdo tady volil Zemana nebo Knížete. A kdo zbejvá? Kolik procent dostali ti kandidáti, kteří, i když jako myslíme si o jejich kvalitách cokoliv, Franc, Fischerová. Tak to si musíme uvědomit, jakou máme sílu a podle toho, proto jsem to všechno řekl, abychom taky podle toho jednali. Tak děkuju a teďka teda, nebojte, mám Alonu, se tam dostanem, ale opravdu, jak říká Zdeněk, to konstatování té situace, jaká je, to opravdu všichni víme. Jo, prostě do detailu už to nemusíme rozebírat. Skutečně teďka na řadě jsme tady kvůli tomu, aby jsme navrhli konkrétní věci, konkrétní systémové opatření, případně akce, jak se k těm cílům dopracovat a jak ten stav napravit. Takže prosím, prosím už opravdu nemluvme o tom, jaká situace je, protože všichni to víme. Jestli to teda vidím, jsou tady ještě dvě žádosti a potom opravdu by bylo dobrý do té doby, by bylo dobrý několik lidí, kteří mají konkrétní systémový návrhy, aby se prostě potom přihlásili do toho, že budou prezentovat svoje návrhy, jo? S tím, že počítejme na tu prezentaci třeba 4-5 minut maximálně, jo? Na jednoho člověka.
Jo, takže ty lidi, kteří opravdu mají tady konkrétní návrhy, o kterých budeme diskutovat, tak ty se mezi tím připravte a postupně to probereme. Takže jeden a další, takže tak, prosím tam. Co starší dávám? Já jsem chtěl pouze říct jednu věc. Řekne někomu něco jako jméno Šustala? Ne. Kolben? Ne. Baťa? No všichni tady tímhle to byli vlastně lidi, kteří měli průmysl de facto. Průmyslníci. Šustala, on tak ten založil Tatrovku, Kopřivnice. No to je jedno. A takových jmen tady bylo dost. Ale to byli lidi, kteří něco pro ty lidi dělali. To znamená, opravdu něco dělali. A jak poznat některého toho podnikatele, nevěřím Janečkovi teda, ale už věřím víc, normálně tomu Bártovi, jo, mu věřím víc než Janečkovi, protože to je podvodník na desátku. A ten už byl vyfackovaný dost Bárta. Takže mám takový svůj názor. Nemůžu všechny házet do jednoho pytle, že jsou všichni, jak má peníze, jako že jsou to lotři. A v ten moment tady tyhle ty lidi nějak využít, ať se ukážou, ať ukážou teda, co umí a co udělají pro ty lidi. To je můj návrh. No. Jestli jim to neukázali. Já. Jestli můžu teda chvilku. Úvodní slovo, ale nechci předbíhat. Tak já bych se chtěl už dostat k těmhle návrhům, jo. Konečně teda. Jo. No. Jaký ale? Já jsem představoval, že se jako právě na tohleto předtím přihlásíme, prostě ty lidi, kteří budou chtít něco představovat. Ale tak já se představím, řeknu pár věc úvodem a pak teda hned k tomu návrhu půjdu, jestli dovolíte. Mám rád, když věci se hejbou, a ne, aby jsme si tady povídali, kdo co je špatně, kdo co, to víme všichni, jak jsme říkali. Jestli dovolíš, tak jako, abychom pokročili, trošku čas běží. Máte 11 hodin, prosím vás. Takže já bych vás poprosil, jako, čili já to přečtu, systém zajištění správy společnosti předložení návrhů, považujeme za stěžení dostat do vlády moudré a odpovědné lidi. Tady to, když si přečtu, tak jako samozřejmě s tím souhlasím, ale je to tak široce postavený bod a otázka, že vlastně v podstatě nevím, jak vlastně na to vám odpovídat. To. Ale dostat do vlády moudré a odpovědné lidi, že to, když to řeknu, tak jako je to všechno, že jo. Všechno dobré. Všechno dobré. Teďko se vrátím k tomu, jak to udělat. Teda, jo? To je to předložení mého návrhu. Chci předeslat, že celý rok, co zjišťuju, tady maily různý a co bojujeme na mailech, takový ty mailový bojovníci, jak já říkám, tak samozřejmě každý má ten svůj názor dobrý, nebo myslí si o tom, že je jeho názor dobrý, ale neslučuje se s názorama dalších, čili tam je boj ega, lidi, kteří bojují svým egem o to, aby ten jejich jediný názor byl správný. Což mají na to plné právo, jsme v demokratické společnosti, jenže takovýmhle způsobem se dalece k ničemu nedostaneme. Dostaneme se pouze toho, že dáme konkrétní návrhy o to, co teda ten člověk dělá. A já jsem si teda zjistil teď nějaký člověk, Katie, Seznam.cz, nevím, kdo to je. Tady do té iniciativ se dostali nějaká skupina lidí, kteří vyzývají taky k boji, že jo, aby jsme dělali domobrany a tak dále. A to jsou opravdu absolutně nehorázný a drzí. Jako. Protože nikdo je nezná a oni prostě budeme dělat revoluci, že jo. Jo, v podstatě revoluci chceme dělat taky, ale ta revoluce má každý jiný plán. To znamená, vrátím se zpátky, abych nemluvil takhle předešlu to, musíme se uschopit, jo, takzvaně uschopnit a říct si, já chci tento návrh. Pana Hlávka, že jo, pan Hlávka z Plzně, jsou to ty boje na těch e-mailech, aby jsme se z toho vyvarovali a už do budoucna bych řekl, podávejme konkrétně ten návrh, jak se spojit. Jo. A můj návrh teďko předkládám, je změna volebního systému země. Jo. Já si myslím, že to je naprosto stěžení záležitost, změna volebního systému země. A o toho se všechno volí. Proč? Protože když teď, jak říkáte, svrhnete vládu a padne vláda, tak co dál? Že budou další volby, svobodné volby, uvozovky, tam budou další lidi, kteří jsou stejní, jako byli, a ty pak si můžeme zaspívat, že bude to stejné, jako to bylo. To znamená změna volebního zákona,
a k tomu přidružené další zákony, které navazují na změnu volebního zákona, jsou primární v tomto boji, myslím naše. No. A pak se od toho odvozují další naše vlastnosti, které jako my máme na těch mailech, kde jsme si prodiskutovávali, už je, myslím, dostatečně prodiskutováno, co kdo chce, co jak kdo to vidí, jo, pan Lávka vidí systém o finanční časti a tak dále, že jo. Já vidím čestný, že jiný pouze ten volební zákon, ale to je všechno přeci dohromady. My se přeci nelišíme, my se nemusíme o tom dohadovat, jo. My to musíme seřadit do posloupnosti, dát říct si, ano, já mám tento návrh, ty máš tento návrh, on má tento návrh, sepsat tyto věci a dostat to do společného cíle, aby těm společným cílem jsme mohli pokročit dál. A to znamená, když tyto věci uděláme tady, napíšeme, sepíšeme, dohodneme se na těchto věcech, pak můžeme oslovit lidi. A pak teprve můžeme jít na náměstí, pak teprve můžeme říkat, přátelé, máme toto a toto, a nejenom náměstí, ale můžeme oslovit média, televize, rozhlas a tak dále. Tak to je asi taková moje, omlouvám se za delší řeč, ale rád bych pokračoval logicky, prosím vás. Jestli teda můžu na to navázat, tam můžeme pan, jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Rizek, to tam nejlepšou. Když jsem jmenoval několikrát, tak já na to budu reagovat v této souvislosti. Samozřejmě, že to je pravda. Problém totiž není ani v tom, že chceme každý, nebo že chceme všichni to samý. Problém je v tom, že my si musíme vlastně ujasnit tu posloupnost, jak to řešit. Totiž pořád všichni jsme hr a začínáme někde, kde už to nemá smysl, protože zapomínáme na ten základ. A tam až chci dojít vždycky já v tom přemýšlení, v té logice, protože všechno, co má mít smysl, musí mít i logický. A přesně o tom to je, že když někdo něco vykřikne a stojí se za tím, ukazuje svý ego, jestliže to nedokáže logicky zdůvodnit. Musí to mít všechno souvislost, všechno to je v souvislosti. My si musíme uvědomit, že celý tento systém, celý svět funguje logicky, v souvislosti. Jestliže vytrhneme něco, můžeme křičet, konkrétně to je právě problém pana Herla. Já nechci jmenovat, něco vykřikne, myslí si, že to takhle musí být, že to tak není. Ne, to nemá smysl. My se možná známe tím, že neustále ukazujeme na to, že veškerý problém je v těch financích, ani ne tak v těch financích penězích, jako v úročených penězích. Já jsem totiž logicky, a nejenom já, ale celá skupina kolem inženýra Čumbacha jsme došli k závěru, že vlastně za všechny tady ty problémy, které jsou, můžou vlastně úroky, když dojdeme úplně až na začátek toho problému. A na tom bychom se měli sjednotit. Tam začít. Tu chvilku my teprve můžeme, tam musíme vykročit. Až tam, až když najdeme toho viníka. Totiž to je to přesně, jak tady, já velice souhlasím s panem Sobotkou taky, ten říkal velice správně. To bylo ono, přesně to je ono, to, co říkal pan Sobotka teď před chvíličkou. My musíme začít tam, co nám brání v tom, abychom se nemohli shodnout, aby jsme se furt hádali. Co nám v tom brání? Brání nám v tom hamižnost, brání nám v tom, to, že smysl dneska má hromadit peníze. To má smysl. Pozor. Rozlišujte hromadit peníze a mít peníze pro svou potřebu. To je rozdíl. Hromadit peníze za účelem zisku dalších peněz bezpračně a na úkor druhýho. To je hromadění peněz. A to je ten problém. To je dneska jediná věc, která má smysl. Bohužel je to negativní věc. A my musíme toto najít. Kde je ten problém? A já říkám jednoduše. Řešení spočívá v tom, aby se změnilo prostředí. Prostředí tak, aby i ty nemorální lidi v tom prostředí neměli možnost vyniknout. Neměli šanci, oni nemůžou, i kdyby byli nemorální, tak nemůžou vyniknout. Čili změna prostředí je v tom, aby začali vynikat morální lidi. A není o tom dosadit tam morálního člověka dneska, protože on se má v tom prostředí špatným okamžitě lepší. Takže změna volebního zákona. Tak. Ano, to je ten problém. Chci ještě poslední... Takže jsme zase tam, kde jsme zašli. Přesně, poslední slovo chci dodat k tomu. Poslední slovo. Čili celý smysl v tom je, aby my jsme vlastně udělali tu změnu prostředí, abychom změnili tak, aby nemělo smysl
dělat něco, co nechceme dělat. Přesně o tom, odstranit úrok. Je to nic jiného než tohleto. Pak nebude mít smysl hromadit peníze. Peníze jsou vždycky původcem všeho zla. Pozor, peníze, úročený peníze. Mamon. Úročený peníze, mamon. Mamon. To je ono, to je úrok. V okamžiku, kdy odstraníme úrok, přestane mít smysl ty peníze hromadit. No, a to je právě, a to na to navážu, plně s váma souhlasím, ale je to pouze dílčí věc těchto těch věcí. To je naopak velice komplexní věc. Je to ale dílčí věc, jo, je to dílčí věc. My když vyseženeme a dáme dohromady lidi, kteří to budou dělat poctivě, čili v tom novém volebním zákoně, uděláme, nastavíme tak parametry, aby se tam nemohli dostat ty parchanty. To je ta změna toho prostředí. To znamená, ne, my tam musíme nastavit tohle, aby váš názor byl realizovatelný, tak nejdřív se musí udělat ta změna. Jo, to je, vy máte pravdu, ale máte pouze dílčí smlu. Není to základ všeho zla. Peníze nejsou zlo. Peníze zlem dělají lidi. Rozlišujeme peníze za účelem dalšího zisku. Určitě, samozřejmě, úrok je úrok. Nezměníte. To jsem vám napsal z likrace. Chlapi, prosím vás, my víme, co jsou úroky, víme, jakým způsobem fungují peníze. Potřebujeme se dobrat tomu, že jsme si dali volební zákon. To znamená návrhem. Návrh, jo? Tak, pojďme o tom diskutovat. Tak, přesně. Takže pojďme diskutovat, jaký má kdo nějaký požadavky ke změně volebního zákona. Takže to byl, řeknu to jinak. Kdo souhlasí s tím, že počátkem změny je změna volebního zákona, aby se lidé... Takže konečně. Kdo chce jednat o tom, že ten zákon je třeba změnit a je třeba o něm hlasovat. Takže já bych chtěl doplnit něco. Abyste tady nechodili kolem horký kaše, jo? V prvé řadě musíme normálně shodit vládu. Nechte mi domluvit. Když se shodí vláda, musí se vytvořit normálně další, a to je prozatímní, to znamená udělat na kvartál, změnit zákony, protože tato vláda pak si zákony nezmění. A potom můžeme normálně po těch třech měsících třeba udělat nový volby s novýma zákonama, a to už to jde. Já bych chtěl říct, že jsme si tady odsouhlasili určitý postupy. A dodržujte i vy, pane, dodržujte ty postupy, které tady jsou. Sesadit vládu chtějí občané, kteří se teďko scházejí na náměstí Míru. Bez programu, bez čehokoliv. Jestli se jich chcete zúčastňovat, nikdo vám v tom nebrání. My nechceme sesazovat vládu a priori dopředu, když nebudeme vědět, co chceme dál. Takže prosím vás, nepodsouvejte nám tady tyto věci. A jestli chcete dál setrvat v této pozici, prosím, ale dodržujte a respektujte to, na čem se tady dohodla většina, a to je, že se budeme bavit o tom, co poté. Až ta vláda před náma uteče strachy, protože se budou bát těchto myšlenek. Prosím vás, ještě jedna důležitá věc. Jedna důležitá věc. Kdo, já chci říct jednu důležitou věc. Kdo bude ten, kdo bude i v té přechodné vládě? Kdo bude nominován, kdo bude mít právo, kdo vás uzná na ulici jako člověka, který má právo sedět a říkat, jaké budou další změny. O to nám jde, jako přece, no, nemůžeme sesadit vládu a křičet na náměstí, že my jsme ti, kteří jsou důvěryhodní. A Miloši, to, co chceš, ty dosáhneš, jenom když zvolíš změnit zákon. A ten zákon nezměníš jinak, když si převezmeš moc a ten zákon zákoníš a budeš ho realizovat. Kdo převezme tu moc, takže musíš změnit zákon volebního zákona. Prosím tě, Josefe, především, logicky, kdo tu moc převezme? Kdo jim převezme? Když se budou ptát, to už tam pozvete sám. Hepa. Prosím tě, buď ticho a bavíme se o tom, jak by ten volební zákon měl vypadat, aby jsme společně s odborama pak mohli jít na ulici a představit ho lidem. Chápem? My to víme. No tak jedeme dál. Jedeme dál. Průběžný volební systém, tak si ho přečtete, jak to má vypadat. Jedeme dál, tak ho navrhni. To je jeden ze způsobů. No. Takže tady. Dáme se zeptej, ke změně člověka, neskákej do řeči, až budeš mít slovo, budeš mluvit, tečka. Co musíš to musíš to organizovat? Já se teda hlásím k bodu asi 5.5.
protože pořád řešíme stejný. Souhlasíme s bodem 1, jo, ale my musíme mít vizi. Vizi, co dál. Tady jsme odnoho, aby jsme ji cestovali. Všichni víte, že máme statistiky analýzy. Analytici hodnotí, co bylo, ale je i analýze vize. A té se musíme věnovat. Jo. A říci si to v bodech, v jednoduchých bodech, aby jsme tomu všichni rozuměli. Aby tomu rozuměli lidi. A aby lidi hlavně viděli, proč chceme, aby tato vláda nebyla. Protože v parlamentu to byla hádka. A jestliže my nabídneme, že řešení máme, tak ti lidi se změní. Protože lidi se bojí toho, že se dělá nějaká revoluce a že se neřeklo, co bude. Tak, nezlobte se, opakujete to, co jsme tady řekli asi pětkrát. Omlouvám se, mluvím poprvé, dejme tomu takhle na kameru. Opravdu, už se to tady říkalo. Dobře, ale teď jsem u podstaty věcí, takže má to spolknout, nebo to můžu dořekl? No, změna ten návrh. My potřebujeme projekty. Předkládat projekty. Protože jestli si myslíme, že změnou politiky a tak, že nám to něco přinese, že to přinese pro stát to, co chce, mít se dobře, mít bohatý stát, tak tím se to nestane prostě, že se vyměří. My musíme začít chtít dělat, předkládat návrhy a pracovat na projektech. Kdy máme svůj návrh, nikdy se neshodneme na to, dokud nenajdeme ten základní odpověď. Shodneme se na projektu, který má význam. Nemusí to být ten. Vlastně, my jsme tady teďka kvůli volebnímu zákonu, potom třeba ten finanční systém a tak dále. Takže paní Seibert byl na řadě. No a zkuskách jsme tohleto řešili a řešíme to neustále znova a znova. Volební zákon není jenom jeden. Volebních zákonů je několik. Je volební zákon do komunálních voleb, do parlamentních voleb, do senátu. Teďka máte přímou volbu prezidenta. Těch volebních zákonů je několik. Za jeden z nejpodstatnějších považuji volební zákon do komunálu, protože jak ty lidi si vyberou ty nejlepší z nás do parlamentu? Musí si ověřit kvalitu těch lidí v komunálních volbách. Čili nepodceňujte, prosím vás, ty komunální volby. Samozřejmě toho času moc není. Nejlépe by bylo změnit zákony oba. Proč není možný akceptovat to, co tamhle řekl Ruda Soukup? Protože je to nesmysl už z toho důvodu, že je tady nějaký fungující systém, který samopalama asi nezvrátíme, můžeme ho zvrátit jenom demokratickou cestou. To znamená, jak tady řekla paní, my musíme dát návrh na změnu zákona o komunálních volbách do parlamentu. My ty návrhy musíme zpracovat do paragrafového znění. Vláda tady zákony nemění. Svrhnout vládu je krásná pro lidi populistická myšlenka, ale vláda zákony netvoří, zákony přece tvoří parlament, to bys měl vědět. Čili my ty zákony musíme předložit do parlamentu a protlačit jejich změnu. A ten systém té změny nemá mnoho lidí, kteří tady sedí ani v hlavě. Vypravujete tady absurdity, promiňte, když to nazvu hovadinama, protože je tady nějaký stávající politický systém, který vy ani neznáte a prohlašujete tady prostě takhle a takhle to bude. Nejdřív se seznamte s tím, jak to funguje, a pak můžete něco měnit. Takže poprosím Pavel, Zarský je na řadě. Já jenom maličko, já se musím zastat tý myšlenky, ta vláda možná padne se, tak jako tak, ale prostě ta úřednická vláda opravdu, to by jako vůbec mi nevadilo, jo? Kdyby nějaký to mezidobí dlouhý, třeba půl roku, rok vládla nějaká úřednická vláda, která nepřijímá další zákon, jenom udržuje prostě ten pořádek v zemi nebo ten chod, že to funguje, a pak je důležitý se
fakt zamyslet nad tím, zda vůbec zastupitelskou demokracii a jestli tak jakým způsobem ten, to souhlasím, ten volební zákon asi, že je důležitý. Jo. Já jsem chtěl doplnit, souhlasím s Edou naprosto přesně, má pravdu. Tyhle věci se musí rozlišovat a rozdělovat, my to vlastně neznáme, nemáme naštudováno, nejsme právníci. To znamená, jsou možnosti sehnat právníky, kteří tomu rozumí. To je jedna věc. Ale moment, aby jsme si řešili, sehnat právníky, kteří tomu rozumí, což je dneska dost finančně náročný. A nebo podle mě druhá varianta, která je jednodušší, tlačit na naše zákonné zástupce v parlamentu, na úřadech, kde žijeme a tak dále, a zjišťovat, jak je to možné. To znamená, ty právníci, kteří to dělají, od pana Rychetského počínaje, ústavním soudem a tak dále, začínají a končí na nejnižšíma lidma a advokátama, ty jsou placení z našich daní. A tyto lidi bychom měli nutit k tomu, aby nám tyto zákony a tu změnu volebního zákona vypracovali. Oni jsou povinni nám tyto věci vypracovat. Proč by to dělali, když jsou všichni jako je to můj návrh a myslím si, že je možné. Musí mít smysl, aby to dělali. Oni mají smysl úplně v jednu směru. Nikdo je o to nepožádal. Ale to není pravda, že jenom nepožádal. Jste požádal. No, já bych se ještě vrátil k tomu, co jsem řekl. Když se stalo, že VVčka se rozpadly a vznikla tam strana Lidem, tak jsem si vzal normálně prostě ústavu a začal jsem všechno studovat. Tady to volební program a volební teda tady prezidenta a všechno, to jsem si prostudoval taky. Mimochodem, Edo, nekecám. A jedna věc, co mě zarazilo, jak je možný, že i ta ústava, i při volbách se normálně prostě obrací, jak se ohejba, jak chce. Přitom je ta ústava psaná naprosto na míru. A třeba ta ústava normálně přímo vylučuje to, aby se vytvořila nějaká strana a okamžitě začala fungovat, dokud neprojde něčím. To znamená, nebyla zapsaná a tak dále. A ten člověk, jakmile jednou vystoupí, tak už by tam neměl co dělat. Ona už by měla dostat Píková 8 až 16 let. Jo? To všichni víme, ale přesto právě to je poslanecká sněmovna, toto všechno obchází. A teď další věci, které vlastně chceme, tak my se k ničemu nedostaneme. Prosím vás, bavíme se o volebním zákoně a vy tady opět konstatujete stavy. Pojďme přestat konstatovat stavy a pojďme se věnovat tomu, že tamhle je napsáno změna volebního zákona. Jaký způsob máte pro změnu volebního zákona? Přednášejte změny. Ať je to v komunální politice, ať je to, jak chcete naplnit parlament, jak chcete naplnit senát, jakým principem chcete odvolat politika. Toto já už vím, pane, já koukám na televizi, čtu noviny, tohle to všecko víme. Takže prosím vás, pojďme konstruktivně opravdu k těm věcem. Právě chceme ty odpory, aby nám odpory pomohli. Já bych si dovolil jenom kratoukou poznámku. Prosím vás, volební zákon je strašně důležitý proto, že pokud tam nebudou jiní lidi, změna volebních zákonů je důležitá, protože pokud tam nebudou jiní lidi, tak se tady nic nesmění. Nezmění se nic. Přesně tak, proto to tady řešíme. A pořád se tady od toho odskakuje někam jinam. Paní támhletík, paní támhletík, pojďme konstruktivně mluvit o tom, jakým způsobem, prosím tě. Jako... Slyšela jenom dva konkrétnější návrhy, a to byl miliardáře Karla Janečka a návrh SKDE na volební zákon do poslanecké sněmovny. Musím říct, že ten návrh SKDE, to bych se chtěla tady vše zeptat, jestli ho znáte a jestli byste s ním souhlasili. Mně osobně přijde jakoby pro mě nepřijatelný, že bych si ze 100 lidí ve svém okolí prostě volila, kdyby se v dalším stupni vlastně neznali a zase ze svého středu by si volili, tak aby ta pyramida šla na pilu. Já s tím jsem o tom mluvila, tak se jim to zdálo teda taky... Máte návrh jiný? Samozřejmě, že... Předneste ho, prosím. Budeme je srovnávat. Předneste vám. Janečku v návrhu se mi líbí mnohem víc. A nebo by se mi i líbilo jenom, kdyby... Nebo
určitě by bylo dobrý, kdyby byla snížená hranice pro vstup stran, omezený prostě finance, úplně transparentní věci. To, co volil, já bych dávno, já jsem volila Piráty, ty by tam dávno aspoň něco řekli a můžu říct, že kdyby byla svobodná televize, tak si myslím, že ten parlament by vypadal jinak i při současném volebním zákonu. Že prostě nejde jenom o to. A ty média jsou podle mě nejzásadnější věc vůbec. A proto já chápu, že jste v dobrý víře, že propagujete ten váš systém. Mě by jen zajímalo, třeba z lidí, kteří jsou tady, kterým zákonům by dali přednost, nebo jestli mají svoje návrhy konkrétní, protože já jsem vlastně slyšela málo konkrétních návrhů. Četla jsem knížku Pavla Kohouta, ten tam má přímo až do paragrafu novou ústavu, nový volební zákony navrhuje. To si myslím, že mají náskok a vlastně Bárta ho chce tlačit, toho Kohouta. Přitom Kohout vůbec v knížce nemá o těch úrokách, nemá vůbec krizi, já chci na tom s ním o tom mluvit. Ten Kohout, který je tady tak jakoby dán jako super ekonom, vůbec ve svých knížce nemá, že by za současnou krizi mohly banky, které půjčují prostě nekrytý peníze, vůbec to tam nemá. Má tam, že za nezaměstnanost můžou jenom sociální podpory. Prostě vůbec jako ekonom nechápu, jak vůbec může být uznávaný. V životě tohle to ekonom nepochopí. V životě ne. To jsou studovaný. Ale kdybych tý televizi, proč mě zakázal, proč mě zrušili, všechny příspěvky mě smazali, Karel Janeček, že tam bylo peníze jako dluh, americký sen, všechny tyhle, oni to nechtějí, aby to lidi věděli. A kdyby to tady lidi věděli od dávno z televize, tak je to tady jiný. Já vím, že to nechtějí. Prosím vás, já nejsem tady proto, že bych pořád musel mluvit. Já poledne odejdu, protože chci jít taky tam, ne snad nabourat, ale chci, jak si tam svoje názory prezentovat nahoru, na mírák. Ale chci vám říct tohle. Úplně je nepodstatný, jestli dneska tady projednáme paragraf 16 volebního zákona do komunálu, do parlamentu. Tady je podstatný to, abychom našli cestu, jak prosadit mezi lidma změnu současného korupčního zákona do parlamentu, manipulativního do komunálu, abychom tyhle změny prosadili, protože my se tady budeme 3 hodiny dohadovat, jak ten zákon má vypadat, jestli to bude podle Zdenkova návrhu, nebo podle mojeho, nebo podle Janečkova návrhu. To je naprosto zbytečné, my nebudeme určovat, jak ten zákon bude vypadat, ale my potřebujeme ty zákony jako takový změnit, aby nebylo možné volit a manipulovat kandidátky politických stran, ale aby si mohl volit občana. A jestli to bude vybraný podle Zdenkova návrhu, Marešova, Šlimbachu, průběžný systém, to je druhá věc. Ale princip potřebujeme změnit. A o to jde. Nestrácejte čas diskuzema o tom, jestli to bude Marešův zákon nebo Šlimbachův. Prostě to, my tady přece nejsme parlament, který ten zákon schválí. My se poraďme, jak dáme lidem vědět, že chceme, aby občan si mohl zvolit přímo občana bez prostřednictví kandidátky politické strany. To je jediné, co vytýkám Zdenkovi, respektive tamhle Milošovi, když o tom mluvějí, tak my nebudeme rušit přece politické strany. My chceme, aby občan tady měl stejný právo jako druhý občan. A jestli je členem kozičkářů nebo ODS, tak ať si je, ale ať občan může volit občana bez kandidátky politické strany. Takže to je. Je ten princip důležitý. Takže já bych v první řadě chtěl říct, že určitě máte na mysli, paní, určitě máte na mysli toto.
to je těch 17 myšlenek skutečné demokracie. Mluvila jste o, Eda mluvil o bodu číslo 2 těch voleb, jaký, jakým způsobem my je nějakým způsobem ty myšlenky říkáme. A chtěl bych říct všem, že tyhle ty myšlenky psal člověk tak, aby v lidech vyvolávaly emoce, aby v lidech vyvolávaly to, co ten člověk opravdu cítí a jakým způsobem má to myšlení nastavené. Protože pakliže se tady v sále najde někdo, který tvrdí, že skutečná demokracie chce rušit politické strany, tak má to myšlení nastavené přesně tam, kam my střílíme a kam my míříme. To znamená, za prvý, jste tady všichni studovaní, já jsem obyčejný instalatér topenář, takže nemám žádnou střední školu s maturitou, nemám vysokou školu s maturitou, nemám nic, mám pouze ruce a tak dále. Ale vím, že věta začíná velkým písmenem a končí tečkou. Takže, když je v naší myšlence napsána věta, zruší se politické strany jako takové, závorka, lze je změnit na zájmové kluby, konec závorky a tečka, tak nikdo nemůže obvinovat skutečnou demokracii ani mě z toho, že chci rušit politické strany. To je první věc, kterou bych chtěl říct. Neexistuje nic, co bych dělal tak, aby to rušilo politické strany. Za druhé, mluvili jste tady o tom, jestli chcete Ponertův, nebo Janečkův, nebo jakýkoliv jiný volební systém, nebo to, co říká pan Janeček. Evoluce, pozitivní evoluce a hned v prvním bodě je tam mínusový bod kandidátovi. To znamená, z pozitivní evoluce se stává mínusová evoluce. Nicméně, já trvám na tom, že jako Zdeněk Poner chci volební zákon, nebo považuji nutnost volebního zákona takový, který je v souladu s touto knížkou, a to je Listina základních práv a svobod a Ústava České republiky. A vy se smějete, paní, já to chápu, ale v článku 21 je napsáno, že občané mají právo podílet se na správě věcí veřejných přímo. Není tam ani čárka, není tam nic, ta věta pokračuje dál. Nebo svobodnou volbou svých zástupců. Pojďme se bavit tady o tom, jakým způsobem ty své zástupce budeme delegovat a jakým způsobem se dopracujeme k tomu. Pani, já bydlím tam, kde bydlím. Předpokládám, že tam, kde bydlím, vás lidi znají, protože princip, který my říkáme, je takový, že vy jste volič. Každý občan této republiky je volič. Ale v našem principu jste v očích druhého voliče kandidát. A to je ten rozdíl. My dáváme možnost, aby si každý občan z vašeho volebního okrsku vybral, jak vy svobodně toho, který bydlí vedle vás, tak ten, který bydlí vedle vás a zná vaše aktivity, aby si vybral vás. Bez toho, že byste někam hujerovsky předkráčela a řekla, já jsem ten nejlepší, volte si mě, pejt někde na billboardech a tak dále. My chceme, aby to bylo stejně, jak je to v tom filmu Marečku, podejte mi pero, o tom hujerovi, který se hlásí, že všechno dělá pro nás. A pak je tam ten vedoucí tý dílny, za kterým ty lidi chodí a říkají, prosím tě, Radku nebo Bohouši, prosím tě, pojď tam, my ti pomůžeme, protože my toho hujera nechceme. Takže my nechceme hujery, odmítáme hujery a dáváme lidem možnost, aby si z vašeho bydliště, tam, kde ty lidi bydlejí, tam, kde patří, ne jako to udělal pan Paroubek, že se přestěhuje do Ústí a bude volený v Ústí, ne. My chceme tak, aby ty lidi si rozhodli z toho nejužšího okruhu, z vašeho paneláku. Jestli mi řeknete, že neznáte lidi v paneláku, tak ty lidi v tom paneláku jsou mrtvoly, nebo vy se stáváte mrtvolou, když se nebavíte s lidmi, kam chodíte nakupovat, když se člověk nepotkává, nediskutuje přímo na ulici. Já diskutuju na ulici, kdekoliv se objevím. Krámě, u poklady, všude. Já jsem, že jste byl třeba hlášen teda na městském úřadě, jste psal, že jste byl bezdomovec. Jsem bezdomovec, ano. Tak koho z těch 100 občanů znáte, koho tam vyberete? Mně to přijde, že s kým jsem o tomhle mluvila,
To nejde jenom o tom, že teda já jednak bydlím jinde, než mám trvalý bydliště, neznám lidi v okolí, sousedem bych ani se nevěděla třeba ně... Pani, ale nezavděčíte to, se 8 milionům lidí každým lidem, je to proces. Ale hlavně jde o to, že ti, kteří budou vybraní v tom prvním kole, se vůbec nebudou znát a pak tam může zvítězit buď populista, nebo tam se může dojít ke korupci. Vy to nemáte domyšlený. Já když jsem s tím o tom s někým mluvila, tak mi všichni říkali, to je nesmysl. A podle mě se o tomhle bavit tady bychom měli. Jaký návrh se podá. Ale tam jsou lidi z okresu se... Já si myslím, že tady padlo spousty dobrých, paní má, máme, v podstatě paní má pravdu, Eda Seibert taky. Chci říct jenom tolik, že pojďme se vracet vždycky k tomu, pořád odbíhám od toho tématu, jo? Pojďme se vracet k tomu stávajícímu volebnímu zákonu. A jak teda to udělat prostě, kde najít tu společnou cestu, abychom se domluvili a konečně začali na tom dělat, to znamená jako zhodnotit ty chyby, které má ten stávající systém teď pro ty poslanecké sněmovny, zhodnotit je, snažit se nějak jako nějakým způsobem nastavit, změnit to, to znamená, to je ta změna, kterou si chceme všichni. A tyto dílčí aspekty, které nás oslovují, že jo, jako lidi prostě denního života, že nás štve všecko, to přeci všichni víme, ale to nebudeme tady řešit. Není čas na toto řešit, každý máme nějaké přípravy, jo, nebo názory, že jo. Ale chci říct tohleto, pojďme teda ty chyby prostě se snažit změnit, jo, ze stávajícího volebního systému. To znamená odvolatelnost politiků, jak říkáte, zrušení imunity třeba poslanců a tak dále. O těchto jednotlivých bodech to nastavit, sepsat to, připravit to a pak s tím můžeme pracovat, dělat a doplňovat jednotlivé názory jednotlivých tady členů, které se sešly. To jsem myslel už několikrát. No ale to se nestalo, ještě se to mohlo se za rok nestalo. Za rok se to nestalo. Haló, tady jsem. Ticho. Můžu k tomu povědět, tak paní, jak se jmenuje ta paní? Karásková. Paní Karásková, vy tady furt prosazujete Janeček, že to dělá správně. Ale já neprosazuju Janečka, já ho kritizuju, ale jen říkám, že to vůbec není pravda. Já jsem říkala, že tam je dva modely a z toho se mi teda ten jeho rozumíš. Podstatný je, aby ten model obsahoval, a to na prvním místě, odvolatelnost, a to okamžitou a přímo. A to Janeček nemá. Nechce, to Janeček nemá a nechce. Janeček už to má, protože lidi, on vidí, že lidi tu odvolatelnost chtějí. A už to má, jo? Začal tomu Janečkovi, ale může o tom začal tomu Janečkovi, jako jo. Já jsem s panečkem, panem Janečkem mluvili asi třeba osobně. Já jsem vám deset. To buďte pana hlavu. Vy to nevíte. Mluvíte o věci, který nevíte. Já jsem s Janečkem mluvil mnohokrát taky. A vím o tom, že tohle toho nemá. Zatím ne. To je obrovský problém. Já jsem byl v Plzni na diskuzi a tam byla paní Šiklová. Já jsem tohle to přesně přednes. Já jsem říkal, ano, ten systém váš, pane Janečku, možná, na tom videu to je, možná, že by něco přines, to je pravda. Ale je důležitá odvolatelnost, okamžitá odvolatelnost, to je důležitá. Odmít. A vyskočila paní Šiklová okamžitě, kterou si tady jistě všichni vážíte, já ji nemůžu ani vidět. Já ne. Která říkala, ta odvolatelnost tam nesmí být, protože vláda, ten, kdo by tam byl, by nemohli prosazovat nepopulární opatření. A to je takový nesmysl, protože v novém systému není možný, aby byl poslanec, aby poslanec musel prosazovat nepopulární opatření, protože správně by to mělo být tak, že poslanec by měl prosazovat to, co chtí lidi, a ne proti lidem. A to je ta volba ze spoda. Že lidi jsou blbí a nejsou vzdělaní a vůbec nerozumějí ekonomice. To nejde. Proto je dělanost. V Řecku je opravdu měli hrozně vysoký důchody. Ale to není, nežešte, toto víme všichni. Důležitý, nežešte věci, které jsou jasné. Nežešte věci, to, kde je ten problém. Odstraňme ten problém. Ale problém je to, že ty lidi nejsou vůbec. Ale to není problém, že ty lidi jsou blbí. To není problém, Kristofáno. To je problém. To není problém.
Pánové, dámy, prosím, kulturu diskuze, jinak se nikam nedopracujeme. Jako ty tohle to nemá vůbec žádný význam. Já vám říkám jednu věc. Jsou zbobry, vidíte, jak bolete. To víme. Ale tady je třeba odstranit to, co je blbne a co neumožňuje, aby lidi mohli být. Blbne je cenzura. Jak to odstranit? Všude všichni vždycky říkají, nemáme finance, je to financovaný, je to... A zase jsme u penězí. Odstřihněme jim penězovody a přestane to všechno. To je všechno, to je živený penězma. Úročenýma penězma. Odstřihnou to můžou jiní lidi. Tyhle si je neodstřihnou. Ty, co tam seděli, ty si to neodstřihnou. Vy tam můžete dostat jiní lidi. Ano, to je pravda, ale jakmile se dostanou tyto lidi, i když jsou morální, jakmile se dostanou do toho prostředí, kde to můžou zneužívat, zrovna tak, začnou toho zneužívat. Sebej odvolatelný. Začnou to přesně tak, musí odvolatelný. To je pravda, ano. A proto změna volebního zákona na prvním místě, souhlasím. Musí se bát krást. Poslouchejte, to není pravda, to jsou restrikce. Já říkám, nesmí mít smysl krást. To je poslední důležitější, protože bát se něčeho, a to je to, co říkám, koukněte se, hrozně důležitá věc, jak zabráníte něco efektivně a natrvalo, aby někdo nedělal to, co vlastně není v zájmu společnosti. To je tím systémem samozřejmě. Jak tomu zabráníte? Jedině tím, že vydáte zákon, že to nesmí dělat, tomu nezabráníte nic. Tím, že ho odvoláte, nebo že tam trčíte jinýho, taky nezabráníte. Jedině tím, že ta činnost, kterou dělá, přestane mít pro něj smysl. A za tím pádem, jedině ta... Takže, paní Krejza je na řadě. Myslíte, že Rothschild kvůli vám zruší úročení, že nezmí pravda. Kačněte na to, že to všechno. Berme to systémové, jak to třeba udělá. No právě, že a kačněte na to, jestli to je možný nebo ne. Prosím, teďka o ticho. Jano, prosím tě. Pavel Hávka tady zastupuje mimo jiné ekonomickou reformu, mají celý systém. To musí platit pro všechny. Pokud se tu chceme o něčem bavit, tak musíme být nějakým způsobem připraveni. Jo? A evidentně nejsme, jako málo kdo z nás tady, opravdu nějaký malý procento, pár lidí ví, o čem chce mluvit, má v hlavě nějaký komplexní systém. A takže potom by bylo potřeba se o tom pobavit. Takže teďka navrhuji, tady bylo jeden pan Krejza, potom vy. My jsme ještě nemluvili tady. Dobře, fajn, takže 1, 2, 3, 4, 5. Potom by bylo možná dobrý, kdyby tady pan Hlávka popovídal o tom návrhu toho průběžního volebního systému, jo? Ať se někam dopracuje, takže 1, 2, 3, 4, 5. Já tomu dodám, ono to je prakticky to samé, co navrhuje SKDE, je to velice podobný. Jasně, fajn. Právě technicky trošku jiný. Takže. Podívejte, já myslím takhle, že veškerý tady ty názory jsou dobrý v podstatě, jo? SKDE má svůj názor, nebo má svůj vypracovaný názor na rozdíl od nás, ostatních, kteří nemají vypracovaný svý názory. My máme pouze názor, jak bychom to chtěli změnit. Jo. To znamená, se SK nechci zastávat, ale mají svůj přesný návod, jak by to měnili, jo. Což je jako chválihodný. Vy máte Šlibachovou reformu, znáte, četl jste ji dobře, jo. Máte ji přehledu. Dobře. Jo. To jsou ale pořád dílčí věci. To znamená, politika, nechte mi domluvit. Nechte mi domluvit. To je jediná komplexní návrh, který existuje. Nechte mi domluvit. Nechte mi domluvit. Že to je dílčí věc, to je nesmysl. Ne, jak to tak nazval, to je jedno, jdeme dál. Já to tak nazval, jo, prostě ekonomika je jedna věc, ale z ekonomiky... To není ekonomika, to se tak jmenuje, je to o všem. Dobře, samozřejmě, je to o životním stylu. Ne, je to nový je to životní styl. Úplně změna systému komplexního, ze všem všude. Ano, změna životního stylu. To není dílčí návrh, to je komplexní návrh, který je logický, zapadá do sebe, má krásný autoregulační zpětný záporný vazby, čili stabilní systém. Pane Hlavka, ale současní lidi, kteří jsou ve vládě a tak dále, můžou tomu panu Šlibachovi oponovat, že jo? A to je už pak na dílčí speciální diskuzi odborníků, který toto budou řešit. My to neumíme řešit. Ale rozumíte, to je zbytečný slova. To nemá smysl. A jde o to, že Pavel Hlávka říká svou věc, pokud nevytvoříme body, které jim poukážeme, aby o nich mohli, aby mohli oponovat, o to jde. A o to se nebavíme. Pokud navrhneme změnu volebního zákona, a pokud oni ho budou muset oponovat, tak jim jasně vysvětlíme, že z politických stran se po celém světě
stali jenom finanční chapadla, nic jiného to není. Který ovládají řízení a správu zemí samozřejmě, že jo, a pracují pro ně. Ale teď jde o to, aby jsme se na tom shodli, takže řekněme, mluvme o tom volebním zákonu, protože pokud nedostaneme do sněmovny a do zastupitelského systému nový lidi, jsme vyřízení. Můžou odbory tady dělat, co chtějí, můžou se stavět na hlavu, i když oni mají lidi. Takže jedeme dál, volební zákon. No nedostali jsme se přesně, takže tam. Já bych chtěla říct k tomu volebnímu zákonu, že by bylo dobré namalovat si třeba na tu tabuli nebo někam graf, jaké typy volebních voleb vlastně existují, abychom věděli, které potřebujeme řešit jakoby nejprve, jestli chceme řešit prezidenta nebo komunální volby, takhle, jestli mi rozumíte. Potom chci říct, že četnost setkání, jestli se sejdeme jednou za měsíc a budeme takhle 3 hodiny zase diskutovat roztrhaně o ničem, tak se nepohneme za měsíc nikam. A existuje nějaký dokument, který lze tvořit jakoby na internetu, že se může stát, že každý člověk to píše do toho dokumentu jakoby nějaké svoje odstavečky, dejme tomu, a může se to postupně kompletovat. A přijde, že to je dobrý návrh. Vycházíme ze stejného základu, ze myšlenky. Okamžitě můžeme se shodnout. My jsme to měli dva roky jsme tohle to měli na internetu. Kdybyste viděla, co se děje, jaký lidi tam vstupují, jak úmyslně, nelogicky, účelově. Ale to budeme jenom my. A čemu to budeš, tam bude vstupovat jenom my? Čemu to bude? No tak když se sejdeme za měsíc a budeme řešit tohleto, proto za měsíc se stane strašně moc událostí. Dovedete si představit, co bude za měsíc? Teď to řeknu egoisticky navrhuju, úplně v uvozovkách, egoisticky. Poslouchejte, kdybyste znali Krista Pána, všichni dámy a pánové, kdybyste znali ten systém, ono má neštěstí, že se to jmenuje ekonomická reforma, to je neštěstí. To je ale úplně o něčem jiném. Kdybyste znali tento návrh, který je perfektně vypracovaný od A až do Z, ze všem všudy, ze všema odvětvíma, ze všem všudy, je tam perfektně analyzovaný problém, který bychom se měli shodnit, aby jsme odstranili. A je tam zároveň daný perfektní návrh, jak to všechno vyřešit, aby to začalo fungovat tak, aby nemělo smysl hromadit peníze, protože všichni, kdykoliv tady se o něco zmíní, tak vždycky si postěžujete, že na jsou peníze, nebo naopak, že tále ty financují peníze, tále ty korumpuje peníze, ale kde ty peníze se berou? Okamžiku, když by ty peníze tadyhle ty korupční nebyly k dispozici, tak by se to nemohlo dít. Pochopte už tohleto, nesmí mít smysl hromadit peníze za účelem zisku dalších peněz z nich. No to víme, ale zrušit celý ekonomický systém světa, pane Zlaté. Ale to není pravda, to může být jak světa. Celý ekonomický systém světa byste museli zrušit. Ale to není pravda. Nežel na úrocích postavený. Jasně, ale nechá se to udělat autonomně. Není problém, poslouchejte, není problém to udělat autonomně. Musíme být samostatní. I na principu euro se to nechá. No. Lze to. Jediné, co je donutit tento stát, aby si vytvořili jednu banku, centrální banku, která začne fungovat přesně, jak potřebujeme. To znamená, začne půjčovat bez úroků. Je to jediná možnost. Ne, Hlávka, souhlasím, ale je to science fiction pro myšlení dnešních politiků. Pochopte to, že vám to zamítnou okamžitě. Je to postupný vývoj. My musíme mít vývoj. Ano, je to až po volební zákonech, to je pravda. Ale ty politici, nebo ty volební zákony, by měly nastavit, ano, poslední připomínka, mělo by to být nastavený tak, aby se tam dostali skutečně lidi, kteří tam budou za jedným jediným účelem. A to znamená za tím, aby změnili určitý zákony, aby mohla nastat tato situace, aby změnili prostředí. To znamená, aby udělali to, co si přejeme. To, co je nutné udělat, aby se vůbec něčím nechalo hnout. Jo, tak jenom můj názor osobní. Já osobně strašně rád bych dávno chtěl, když dostanu volební lístky, aby tam byl jeden papír, třeba já nevím, nepotřeba 10 lístků, normálně stačí jeden papír, aby se šetřilo, kde budou zatržítka, tam se zatržen buď koho chci, jednotlivý lidi, ale zároveň, aby byl druhý papír, kde budou napsaný, chci volební změnu volebního zákonu, chci, já nevím,
Českou banku, chci takové jednotlivé body a lidi, ať se tam zatrhnou, jako třeba jsou dotazníky, jestli mají pračku nebo televizi, ať se zatrhnou lidi, co chtějí. A je potřeba, aby teda se to dotáhlo do toho stavu, že když teda tohleto lidi vyplní, tak aby se to nebylo zmanipulovaný, že stejně ty nahoře teda očkrtají, co oni chtějí. Ale ať nechte lidi si odhlasovat, co oni chtějí. To je potřeba. Když se dostane pak, když tohleto lidem nabídnete, pak ty lidi i k těm volbám půjdou a rádi si tam to něco naškrtnou. Musím na to reagovat. To byl jasný příklad nyní prezidentské volby. Všichni nesnáší Kalouska, všichni nesnáší TOP 09. A ty lidi jsou tak zvolili toho, že zvolí Schwarzenberga. Právě to, kde jsme, lidi jsou furt blbý, zmanipulovaný. Pane, to nemá smysl, to ne, lidi jsou zmanipulovaný médiama. Je potřeba to tlačit na média, ať oni změní přístup za ty naše veřejné peníze, jejich veřejnoprávní služba, ať pracují pro lidi a dovolí vstup těm iniciativám, ty návrhy prosazovat ty televizi, ať se tam můžou vyjádřit, aby to ty lidi slyšeli, co ty iniciativy chtějí. A oni si potom vyberou, kterou iniciativu budou chtít a v rámci toho zatržítka, kde si tam zatrhnu tuhleto stranu nebo tamhleto združení, ale tam chci třeba buď tamhle ten jeden zákon, co navrhuje tato strana, nebo chci tamhle to od té jiné strany to něco jiného. Ať si lidi můžou vybrat. Tohle se snažte prosadit, ať tohle může jít mezi lidi. Pak teprve můžete vysvětlovat ekonomickou reformu, jestli teda, jak vyřídit peníze a tak dále, že nemají harmonii a to všechno. Ale to může přijít všechno potom. To je vývoj na 10-20 let. Na tý je Kamera. Líšo, povídej. Líšo. Já už jsem se hlásil dlouho, takže... A kde chci? No, tady k tomu poslednímu, co tady teďka řešíme. Určitě těm bezúročným bankám, to jsem chtěl reagovat, v muslimských zemích tohle funguje už dávno. A funguje to, jo? Takže víme, že to jde. Takže myslím si, že to je opravdu jedna z těch důležitých věcí, ale samozřejmě v první řadě potřeba změnit ten volební zákon. A aby se změnil ten volební zákon, tak je potřeba někdo, kdo bude mít pravomoc ho změnit a kdo to teda udělá. Tady zase bych poukázal na Island, kde to teda vyřešili dost jasným způsobem. Zvolili si zástupce jako celý národ a ten potom nějakým způsobem dovolil změnu prostě, jo? Takže tohle to už je taky vymyšlený, jo? Problém je, která to bude reagovat okamžitě, problém je v tom, že oni ano, tohle to všechno udělali první krok, ale neudělali ten druhý krok, neodstranili ty úroky a to je problém, a už jsou tam zas to průšvihy. A to je ten problém já právě, že... Já tomu rozumím, je mi to jasný. Ticho, nechom mluvit. Samozřejmě, že je složitý právě v tom kontextu toho, že jsme tady prostě ve středu Evropy a ne někde na ostrově, tak je prostě těžký nebrat v potaz ten okolní svět, ale prostě to asi udělat musíme. Je to věc, kterou jsme řešili i na Okupaj, prostě tady s mýma kolegama, prostě dospěli jsme úplně k tomu samému, že prostě tu soběstačnost si tady musíme zase zařídit. A nesmíme se tady zaobírat prostě nějakým světem, ten svět, ať si pak dělá, co chce. My si uděláme prostě tuhle tu centrální bezručnou banku, s tím naprosto souhlasím. Je otázka, nebo takhle. Když tuhle tu myšlenku takhle sformulujeme a předložíme lidem, jo, společně s těma ostatníma, jo, s tou změnou volebního zákona a podobně, tam by měla být teda určitě odvolatelnost, ale taky bych nezapomínal na ručení majetkem za svíčiny, jo, to samozřejmě, no ale nepadlo to tady ještě dneska, jo. Tak na to bych taky nezapomínal. Řešíme volební zákon, tak... Volební zákon bych si představoval, že to už tady taky jsem si psal, že už je tady spousta návrhů, nejenom ty, co jsme tady dneska zmiňovali, je tady spousta jiných iniciativ, které vypracovaly nějaký volební zákony, tak se chci zeptat, jestli samozřejmě kdo je zná, jestli by se třeba z nich nedalo vycházet, je tady HZPD třeba, který taky dělali volební zákon, jo, takže... Samozřejmě teďka i ten Island jako příklad by se dal vzít, jo? Takže jsou tady věci, ze kterých bychom mohli minimálně vycházet, aby jsme nemuseli prostě ho psát celý sami. Jo? Prostě jakoby obšlehnout, ale prostě upravit na ty podmínky v kontextu toho, co chceme potom udělat dál. Jo? Takže tohle to bych určitě jako viděl jako důležitý. No a jenom jsem chtěl říct, že ty úroky, je to opravdu podle mě důležitá věc, když se to domyslí do detailu. A ve středověku už 4% byly lichva, jo? Takže je to prostě věc, která s tím podle mě souvisí. Jo? No a ještě tady padla myšlenka, ať boháči ukážou, co jsou ochotní a schopní dělat pro lidi. Jako svým způsobem, nevím,
může to být zajímavý, ale důležitý by bylo těch, ještě jsem chtěl říct, ty zástupci, který by vlastně měli nějakým způsobem potom umožnit ty změny toho volebního zákona a ty další, tak jsou tady třeba velká skupina lidí, jsou vysokoškolský profesoři, jednak jsou teda nějakým způsobem vzdělení ve všech možných oblastech a jsou ve styku s mladýma lidma, jo? A to si myslím, že jako je taky důležitý brát v potaz, takže tady ty odborníci skutečně jsou i z těch řad a tam bych taky viděl potenciál, koho oslovovat, s kým začít spolupracovat na těch věcech a tak dále, jo? No a ještě jsem chtěl říct jednu věc, že navrhujeme tady spoustu věcí, ale mělo by tady podle mě dojít i k nějaký synergii tady těch všech věcí, protože jako není možný brát jednu věc jako oddělenou od těch dalších. Prostě to všechno by se mělo připravit najednou a potom spouštět najednou a představit těm lidem najednou. Prostě není možný za těma lidma chodit jenom s dílčíma věcma, musí to být opravdu komplexní. A když to komplexní bude, může to fungovat. No, děkuju. Musí to být logiku, musí to být zpětný vazby, aby ten systém byl stabilní. Já bych vzhledem k volebnímu zákonu a volatelnosti právě doporučit, abyste si přečetli, to je ta jako možná půl stránky nebo pár stránek v té knížce toho Kohouta, protože on tam asi docela domyslel tu odvolatelnost a má. A za jak dlouhý období, kolika procentama voličů, aby to nebylo, že pár lidí najednou odvolá někoho, koho volili třeba 100 tisíce lidí. A hlavně jsem chtěla, abyste si uvědomili, že ta imunita asi kvůli něčemu taky je, protože stačí, aby třeba pár lidí bylo podklacených jako svědkové a můžou sundat kohokoliv rychle. Že to mělo asi nějaký jakoby důvod, protože to může být velice zneužitelný. Nevím, jak to bylo přesně s Čunkem, ale prostě pak se na rok pozdrželi všechny dotace z Evropských unií pro to ministerstvo a takhle. Dá se prostě nějakým člověkem, který vás prostě schodí, a věřte, že vydírání, zneužívání, různý věci existují. Určitě nejsou jenom korupční tlaky, ale těžký vydírání, možná ohrožování. Mluvíte souvislosti s pohledem současného systému, čili okamžiku jaký korupce, když by nemělo smysl korupovat. Tak vám řeknou, zabijem ti děti, nebo někdo... Co to má za smysl? Jsou různý zájmy. V případě, že byste ty peníze neměli využít, jsou různý zájmy, jiný než peníze. Mohlo bys třeba mít moc kandidátů. Nemusí to být jenom o penězích. Sláva, peníze, sláva, ego. Nemáte jen peníze. Já než uteču, prosím vás, víte, jak funguje současný volební zákon do komunálu? Ví to někdo z vás? Ty to víš? Ano, já jsem zastupitel z 16 roku a vím, že je manipulativní, proto vám pokusím se ve stručnosti říct, proč je špatný. Do komunálních voleb lidi kandidují prostřednictvím kandidátky politické strany. Víte, že nezávislí vyhrávají ve velké většině komunální volby. Proč je vyhrávají? Protože lidi nechtějí ty politické strany. Každá politická strana, ať už je to strana nezávislých nebo politická strana, která je zaregistrovaná, tak mají podmínky účasti nezávislých. Pokud je to sdružení, tak musí sehnat určitý počet podporujících podpisů. Politická strana ty podpisy schánět nemusí. Vznikne kandidátka podle počtu zastupitelů, je počet kandidátů na kandidáce jednotlivé strany. Řeknu to na konkrétním příkladě, jsem z Jilemnice, 6 000 obyvatel, už třetí volební období je tam 8 politických stran a máme 17 zastupitelů. To znamená, že tam je 8x 17 lidí na kandidátkách. Jestliže je 17 zastupitelů, tak a 8 kandidátek, tak každý kandidátky se dostane do toho zastupitelstva jenom několik lidí. Ty všichni ostatní tam dělají křoví. A je to u všech politických stran, protože těch aktivních lidí, kteří chtějí do politiky, je málo. Musí se ty lidi přemlouvat a přemlouvá je dokonce i ODSka, aby měla plnou kandidátku, protože jestliže nemá plnou kandidátku, přijdou volby,
A teď lidi mají možnost vybírat z každé kandidátky lidi nebo vhodit celou kandidátku. Jestliže hodí celou kandidátku, tak ta volební strana získá 17 hlasů. Jestliže vybírají napříč, tak každý ty straně, když vyberou tam dva, tam pět, tak každý ty straně dají příslušný počet hlasů. Na konci se sečtou hlasy, je určitý počet hlasů, to znamená těch voličů, kteří přišli, a krát, když jsou všechny kandidátky plný, nechytejte mě za slovo, já se snažím vám vysvětlit, jak to funguje a co je na tom špatně, tak na konci se sečtou hlasy pro jednotlivou stranu a přepočtem všech hlasů se vypočte počet takzvaných mandátů, to znamená počet těch, který budou za jednotlivou stranu zastupovat. Tohle to všechno ovládají voliči. Ale teď je po volbách a sejdou se ty zvolený, těch 17 zvolených, nebo se ani nesejdou, sejde se jich 9 po straně a převálcujou těch 8 a 4 roky těch 8 tam chodí a můžou si tam říkat, co chtějí. Je to houby platný. Jestli mě... Hej, moment, nech mě trošku zrychle, jako... No, zkusím, ale je to důležitý. Tohle to, o tom, jako, co to víme, co chceme změnit. Takže pojem to, co změnit. Jak to změnit? No, ty to znáš, možná, nebo vy to znáte, ale většina jich to nezná. Já řeknu, co je na tom špatně. Špatně je právě to, že po volbách se scházejí ty určitý, a ne, abych se tady předváděl a chlubil. Já jsem dvakrát měl v našem městě nejvíc hlasů jako jednotlivec. Nebyl jsem starosta, místo starosta radní, protože ten komplot proti, protože mě znají už, tak ten komplot proti zařídil, že jsem nebyl ani předseda komise, ale ani člen komise. A ti, kteří neuspěli ve volbách, tak obsadili komise, jsou předsedy komise, určují běh v té obci. Čili to považuji tohleto za špatný a už jsem to dal na internet a navrhuji úplně jednoduchý volební zákon. Není problém. Jenom komunál. Ano, o komunál. Já mluvím o komunální. V mnoha městech a vesnicích se lidi dobře znají. Kde je 30 000 obyvatel, už je to složitější. Ale v principu SKD navrhuje, aby lidi mezi sebou vybrali někoho, komu dají hlas. Já říkám, protože to znám, když dostanu 30 hlasů a budu doktor, budu mít nejvíc hlasů, tak prostě do těch voleb, když se mě to nebude hodit, tak tam nepůjdu a může mě dávat hlasy, kdo chce. Já navrhuji jiný způsob. Americe se lidi snaží být iniciativní, nejlepší a tak dál, čili lidi, kde se znají, já půjdu do voleb, ty půjdeš do voleb, on půjde do voleb, tady bude, řeknu příklad, 200 fotografií, kdo bude mít nejvíc hlasů při volbách, bude starostou, kdo bude mít míň hlasů, bude místo starostou, další budou radní, to říkám jenom princip. Až do počtu těch 17 zastupitelů, pak tam budou další náhradníci a hotovo. To je pořádku, ale to nic neřeší. Jak se potom řeší odvolatelnost? Odvolatelnost, jakým počtem hlasů byl zvolený. Já neříkám, že jsem převědoucí a že to takhle musí být. Já říkám jako návrh, jakým počtem hlasů byl zvolený, tak takovým počtem hlasů by mohl být taky odvolený. Hele, ale pojďme probírat to je. To je v podstatě Edův návrh, jak změnit volební systém, protože jenže to jsou komunály, které ovládají maximálně komunály a jsou podvolení investicema. Tady máme pana projektanta, architekta, jestli říkám dobře, z Pardubic, abych mu nepřidal nebo neobral nějaký titul, se omlouvám, ale nicméně on taky bojuje v Pardubicích za nějaký projekt, vidí, že to je neprůchodný. Takže já chci jenom říct, že komunál je dobrá věc, řeší to něco, ale minimum toho, co nás tady ovládá. Takže teď je podstata, já chci říct, já nevím, shodli jsme se na zásadních věcech aspoň.
že, já to ještě otočím tady, určitě se všichni shodneme na tom, že musíme odpovědnost těch politiků. Já teďka neřešme, to můžeme probírat. Odvolatelnost to samý, já chci říct jednu věc k odborům. Oni mají spoustu věc, oni mají peníze. Na rozdíl od nás vyberou spoustu peněz a ty chlapi jsou odborníci, umí mluvit a byli by to asi dobrý politici, kdyby jim ty politici svěřili moc a tak bychom potom aspoň mohli jít za někým konkrétním. Nicméně chci říct důležitou věc. Oni mají peníze, mají spoustu analýz trhu, který se, co se tady odehrává od 89. kam to padá, co se děje tady v té zemi, ekonomicky, společensky a tak dále. Mají všechno, protože mají peníze, mají možnosti čerpat, mají možnosti, mají na to lidi, kteří tomu rozumějí. Takže jsou to lidi profesně specializovaní, mnohem líp než mnozí z nás, nebo všichni z nás. Problém u těch odborů je, že nevím proč nedokázali zorganizovat úspěšně tlak na vlády a to je trošku to, co nám vadí a to, co lidi odsuzují a to nám vadí jako by celkové společnosti, ale to nebudu teďka z nich páčit, proč se to děje. Nicméně jde o to, že ta odpovědnost a odvolatelnost je jasná, na tom se shodneme. Další věcí je referendum a svobodný média. Všechno to, co jsem tady napsal, ty 4 body, jsou problém, protože to musí někdo prosadit. I když se shodneme na tom, jak ta odpovědnost, odvolatelnost, referendum a svobodná média by měly vypadat pod správou občanů, počkat. No. Svobodná policie. Dobrý, to je všechno jasný, to jsou dětší další věci, ale pokud budeme mít svobodný média, můžeme mluvit o tom, že může být referendum. Jak říkáte vy, nedocílíme ani jedné věci, dokud nebudou noví lidé v zastupitelských pozicích této země a nejlépe ve všech. To znamená od komunálu až nahoru. Pokud to nedokážeme se na tom domluvit, jak tam ty noví lidi dostat, jsme vyřízení. To je tečka. A můžeme mít upravy ruky odbory a po levé ruce občany a budeme stát před strakovkou a budeme na ně křičet, že jsou to zloději. To je všechno. To je právě to, co říká pan Horl. Sundejte vládu, potom se něco uvidí. Potom náhodou uzraje hruška, neuzraje. To musíme vyřešit teďka my. A odbory, jediná věc, která je, můžou nám pomoct tím, že nám tady poskytnou prostory na to, aby jsme se vůbec sešli, protože já jsem měl problém sehnat 200 na to, abych se měl. To říkám na rovinu. Takže jsme vyřízení finanční většina z nás. A moudří lidé do řízení země, a teďka jde o to, jak to udělat. Jak si moudrý dostat do toho řízení země. A to uděláme pouze změnou volebního zákona. Takže teď jsme se tady rozebíjeli v tom, že EDA představovala komunální volby, ale to samé je parlamentní. Takže my se teď musíme shodnout. A je otázka, jestli ty odbory, je to hrozný dneska ta schůze, jo? To je prostě dneska se hádáme jako ně. Nicméně vím, že jsme, my máme jeden velký problém. Hodnotový nastavení člověka, to je první problém. A druhá věc, která tady je problematická, je to, že nemáme dostatek vědomostí, aby jsme něco takové mohli dělat. Takže shodněme se na hlavní věci. Změna volebního zákona a pojďme donést my aktivní lidé, nikdo jiný to nepřinese z té ulice. Aby jsme zaktivizovali další návrhy, jak by to mělo vypadat. Změna volebního zákona, pak samozřejmě další ty věci, které jsou tam napsané. Protože vím, že pan Dufek mluvil se Zdenou Konartem, Zdena do něj reknul. Bylo to o tom, že pan Dufek, a proto tady jsme, řekl jasně, že ty 3 body, které jsou tam napsané, jsou hlavní proto, aby se v naší země ta řízení a správa dostala do rukou a vlastně pod moc občanů. Dneska ji nemáme. Jít volit nebo nejít volit, nic neznamená. Takže teď se bavme o tom, kdo má jaký návrh, jakým způsobem to udělat. A teď ještě se sem vrátím jenom zásadně, aby jsme si dali pár informací. Informace. Můžeme volit delegáty spolků, to znamená organizací, jakýchkoliv. To jsou dneska politické strany a tak dále, registrované společnosti, které jsou ovšem nějak omezený zákonem. Protože zákon nám ukládá, že musíte mít tolik a tolik podpisů, jak to říkal Eda. A nebo můžeme zvolit občanský zákon, volební zákon, dle listiny práv a svobod, kde je dáno, že demokracie vláda lidu. Je to nesmysl, protože bychom se nemohli vládnout, aby jsme si rozhodovali o tom, kdo kde bude dělat jakou silnici a tak dále. Takže to je nesmysl na jednu stranu. Na druhou stranu můžeme občan volit občana. Proto ten volební zákon skutečně demokracie na to poukazuje. To, že se neznáme. Na vesnicích to funguje. Sám Eda řekl, že 70% zastupitelů v komunálních volbách i jakýkoliv jinak, jsou lidé známí v místě. Že ve městech to tak není, že ty lidi už jsou roboti, kteří běhají z práce do práce, budou muset zřejmě v tom baráku si stoupnout před ten barák a říct si něco. Protože pokud nebudeme věřit v lidi, nemusíme řešit demokracii. Můžeme rovnou tady
moci, silou moci. Císaře. Tak, a to je ono, co my nechcem, protože ten nás může dotáhnout buď to k dobru, anebo nás taky může pohřbít. To je to, co chce Bartosz. Tak, a teď se teda dohodněme. Je tady buď to oba delegátů politických spolků, anebo je tady možnost volit občan občana. A že teď jde o to, že se musíme shodnout na jedný z těchto variant, nebo to nakombinovat. Nebo může být senát s osobností, například, a tak dále. No a teďka já už nevím, takže to je jasné. 1, 2, 3, 4. Já právě chci upozornit na to, jako my máme strašnou nevýhodu, takže jeden druhýho neposloucháme. Jo. Já už jsem řekl to, že ta změna toho volebního zákona, prostě chceme změnu. Ty už mluvíš o dílčí změnách, jestli nějaký spolky, to je teďko nezajímavé. Bavme se o to. Teďko to je ale nezajímavé. Je zajímavé teďko to udělat si body, je to souvislost. Je to souvislost. Jdeme na body. Souhlasím. Udělat si body, ty hlavní body, na kterých se všichni tady dohodneme. Jaký body? Aby tato schůze měla smysl. Jaký body navrhuji? No, v tomhle tý změně volebního zákona prostě bych třeba odvolat, jako zrušit akcie na doručitele. Příklad. Ale počkat, to je na těch lidech, kteří tam budou nově, to přednášejí nový sněmovně. Můžeš přednášet nový sněmovně. Pro. Ta změna volebního zákona, počkej, ta změna věci, prosím vás, nebo tady bude věci. Já to bylo jenom hodinu na to, byste něco poklonil, pojďme si teda vzít, buď to ten stávající vod. Toto vše se dá prosadit, až když dostanu, a to jsme u těch, jak říkáte, rozumných lidí a odpovědných, jestliže já dostanu do parlamentu, který jediný má právo potom tady vydávat zákonné normy, jestliže já dostanu ty lidi, kteří mi kejvli na toto, tak oni už si musí být vědomi toho, že zkrátka já seženu 50 tisíc podpisů a jdu do referenda s tím, ano, imunita poslanců bude omezena výhradně na výroky poslanců v parlamentu, ne na žádné trestné činy a občanskoprávní spory. Konec tečka. Bude referendum, občané přijdou, řeknou ano a stalo se to zákonem. Prosím vás, ještě jedna. Já k tomu prosím vás malou technickou. Jenom malou technickou. Otázku. Referendum, ne, já jenom k tomu řeknu. Já mám hroznou obavu z referenda, protože jestliže můžeme dnešní volby prezidentský, to prakticky bylo referendum svým způsobem taky. A jak dopadlo? Právě proto to je obrovský problém. Co by se stalo v okamžiku, když by se vítězoslavně vyhrálo, že bude referendum? A dopadlo to jako s týma prezidentské volbama. To je váš problém. Takhle, ještě jestli předcházet ještě... Hele, já se ještě zeptám, takhle, já vám řeknu, proč jsem tady mluvil s panem kolegou Svobodou, nebo... Já jenom chci říct jednu věc, mě jde o to, já teďka vlastně se chci dobrat důležité věci. Jestli vy jako odbory máte, pokud bychom tady jednali o volebním zákonu, jestli máte návrh konkrétního volebního zákona, který by dokázal, že máte my máme, to nepřísluší ze zákona, pochop to. Myšlenku změny volebního zákona, to znamená to, jak skrze volební zákon, dostat do řízení a správy země lidi moudré, je myšlenka svobodná. Tam nejde přece o to, že někomu něco chci poručit. Jo, takhle. Já se ptám odboru jako nejsilnějšího člena tady nás. Říkám, my na takovém zákoně nepracujeme. My jsme to pojmenovali, řeknu, taxativně nás, potom samozřejmě zajímá změna volebního zákona a říkám, a máme tam 4-5 bodů, které bychom chtěli prosadit, ale stále zase se vracím, jsme přesvědčeni, že bez referenda se nikam nehneme. A dodám tomu ještě věc, tady zaznělo média. Uvědomme si, že máme de facto Česká televize dle dikce zákona je veřejnoprávní médium, které je placeno skrze koncesionářské poplatky, které ani já nemám právo neplatit, protože já jsem povinen jej platit, i když na tu četku nekoukám. Ta televize už dávno není objektivní, samozřejmě, ale teďka se... Takže ptejme se proč, že jo? A proč jsme do rady třeba televize dali takový makový lidi, jak to došlo. Bohužel, chyba je i v nás, že my tyto věci necháme dojít spoluhostejností a tak dále. Vemte si, volby... Já nechci mluvit tady ještě pana Já už opravdu skončím, protože já za chvíli budu brutální, vyženuji vás. Já jenom chci říct, vemte si, že v této zemi, bohužel a my zastupujeme převážně zaměstnance z rezortu zemědělství, což je rezort, který má historicky prakticky nejnižší mzdy jako takový, čili já nezastupuju žádný boháček. Ale bohužel lidem v této zemi stále ještě není tak zlé,
Ano, jsou tady skupiny, které se mají špatně, ale lidem není obecně tak zlé, aby masově šli v uvozovkách do ulic dělat revoluci. Není. To si uvědomme a jestliže my začneme stavět tady, jestliže začnu stavět chytrý proti hloupém, starý proti mladej, bohatý proti chudým, tak se nikam nedostanu. Já chci apelovat, ano, na určité morálno každého jedince v nás a pak tomu dát zákonný rámec, aby ty gaumeřiny se neděly. Tak, já teda jenom ještě... Já vám nedám hlas, já se omluvám. Já jenom chci říct, Zdeněk, ať ještě něco řekne, protože potom už asi nezastavíme až do konce a vyženou nás. Takže jenom ať Zdeněk řekne něco ještě, jo a... Já vím, ale jenom to už asi pro konec. Já bych jenom, jestli jsme tady schopní se dopídit toho, že volební zákon je důležitý a že je důležitý, aby byl prosazovaný formou referenda. Takže a na základě toho vlastně bych já jenom tam chtěl dát takovou jakoby doplňující nebo shrnující věc k tomu volebnímu zákonu, že předpokládám, že nikdo z nás nechce, aby ten volební zákon byl v rozporu s ústavou a s listinou základních práv a svobod. To znamená, stačilo by, kdyby jsme tam dopsali, že volební zákon má být dle listiny základních práv a svobod, článku 21. A tím je víceméně řečeno vše. Mohli bychom o tom diskutovat ještě třeba další 2 hodiny, další 3 hodiny. Já bych byl rád, kdybychom se mohli zaměřit... Shodnout na tom, že by prostě jsme se tady odsouhlasili to, že jako občané tady, kteří tady sešli, respektujeme, že volební zákon by měl být v souladu s listinou práv a svobod odstavce 21. To by měl být náš základ. No to je samozřejmě. Je to tak, prosím. Takže prosím trochu a k tomu referendu, protože máme zkušenosti, a to říkám zodpovědně, z toho, že vlastně když vezmeme tak volby prezidentské, volby, které byly do senátní a tak dále, nám ukázaly, že to referendum lze zneužít, když tam není vsunutá taková vsuvka toho morálního a toho, co by nás mělo zajímat, aby nedošlo k tomu, k čemu dochází dnes, je to, že vlastně, aby referendum bylo závazné, to znamená, aby se stalo tím zákonem, tak by se k němu měli by se k němu vyjádřit občané. To znamená v nadpoloviční souhlasným vyjádřením, že s tím zákonem nebo že s tím referendem oni souhlasí. To znamená, jakoby je potřeba, aby se ten práh stanovil tak, že občané, kteří jsou oprávnění voliči, tak aby ten oprávněný volič se zúčastnil a vyslovil se souhlasně s nadpoloviční většinou. Pak vymezíme to, že vlastně v momentě, kdy se zúčastní 50% obyvatel, ty se vyhlásí s 27% ano, získávají nadpoloviční většinu, ale zároveň je to menšina vůči všem oprávněným voličům. To znamená, my to stavíme, to referendum, na bázi nadpoloviční většiny všech oprávněných voličů se vyjádří ano, a na základě toho, že je to nadpoloviční většina obyvatel, to znamená všech oprávněných, by se toto referendum stalo zákonem. Ale jsme ochotni přistoupit na jakékoliv, protože je to lepší než drátem do oka, mít referendum, aspoň nějaké, ale podotýkám, že na to, aby to plnilo tu funkci, že se nebude toho referenda zneužívat, by tam měla být vsunuta ta věc, že to je nadpoloviční většina všech oprávněných voličů. Prosím vás, já teda ještě jednu věc. Shodli jsme se na tom. Nemám problém s menšinou. Ale má to problém technicky. Já jenom odpovím na to z jednoho prostého důvodu. Vemte si volební zákon jako takovej, kdy výsledky voleb jsou platné, pokud se jich zúčastní třeba 5% oprávněných voličů. Jo, čili
potom to musí být všechno vyvážené. Pak může být cestou, jako je v Řecku, že jsou volby povinné, že jo? Když řekové lítají z ciziny, takže ale třeba si dát pozor na to. Já nemám s tím problém, že teda ať se zúčastní na poloviční většina oprávněných voličů a pak je to referendum platný, či neplatný. Ale potom teda, potom jsem to referendum vlastně absolutně znegoval, protože si vemte, že tady se běžně v velkých voleb účastní 35% lidí. Teď i toho prezidenta mají to lidi prvně v životě, se účastní 2/3 voličů, ani ne. Čili to je velký nebezpečí. Tak prosím vás, jestli můžu, referendum potom následuje změna volební zákon, to znamená, že pokud mluvíme o tom, že referendum má být stěžení, tak musíme vědět jak, a to si můžeme taky do příště říct, jak by mělo vypadat a kolik lidí, a třeba navrhuje Zdeněk, by tam u toho, pokud se bude jednat o změnu volebního zákona, a samozřejmě součinnosti s tím, aby jsme udělali referendum, musí svobodná média. A jak tohle, teď jde o to, aby jsme se shodli na těchto třech věcech, a potom společně s odborama vyšli do ulic, to je jediné řešení. Jako jinak tuhle změnu neprosadíme. Takže teď je o to, aby jsme se shodli na tom, jak by měl ten volební zákon vypadat. A byl bych rád, kdyby do toho mluvili i odbory. Aby neměli tu věchytku, ty změny jenom v tom, že ti, co budou chtít referendum, by měli od lidí dostávat hlasy. Proto není všespásný. Ale tyhle tři věci bychom měli společně s odborama vyžadovat. To znamená referendum, pak změnu volebního zákona, kterou samozřejmě snad budeme schopni se dohodnout, a svobodná média. A to by pak mělo být rozhodnutím občanů. Jako tyhle ty věci. A teď už asi můžete jiné, nebo já nevím. Takže jeden, dva... Jestli souhlasíte aspoň, jestli souhlasíte, tak hlasujte, prosím vás. Já nevím. Ano, to referendum, a jde o to právě, aby teda pro ty lidi nešlo jenom nějaká obecná zase hláška, ale právě, aby už tam byly tyhle ty konkrétní návrhy jednotlivý, který kdokoliv tam, ať to prostě třeba mailem a prostě... Ale je potřeba svobodný média, se musíme dostat do odbory. A zase média, ať nám pomůžou odbory, protože ty tam ten přístup mají, ať začnou. Bojovat v tom smyslu bylo poukazovat na to, že ty média nejsou objektivní. A ne, aby to dopadlo tak, jak tehdy, když tam bylo těch 100 000 na Václaváku a následně odbory obecně řekli, no ono 500 000 odborářů nechce stávku. A šlo to roztracena. Ty odbory musí být taky jakoby akceschopný. Já musím zase říct, my také fungujeme, protože jsme organizace, my fungujeme na nějakých základech a ono to není tak jednoduché. Jestliže, řeknu, nám třeba předsednictvo, které rozhoduje těchto těch základních věcech, řekne ne, tak já můžu jít na ten Václavák sám jako Jindřich a nemůžu bohužel poslat 200 000 odborářů do ulic, ač já bych osobně třeba chtěl. Já bych. Ještě budu kontrolovat otázkou, kolik z vás tady je v odborech? No, tak já, dobře, ale říkám, vidíte, je to malá entita, čili ono je to, ono je to, ono je to, jako že ne. Tady je, jsou tady profesní komory, kde jsou odbory. To nebude to dobře, takže teď se, odbory by si měli sami mezi sebou vyřešit, teda jestli teda co budou publikovat na veřejnosti. Ale takhle, já předpokládám, že pokud se tady jako občané aktivní shodneme společně s odborama, oni nám umožní tady společně se dohodnout na nějakých věcech, jak by měl vypadat referendum, volební zákon a svobodná média, takže potom už bychom snad byli možná i přizváni jako nějaký náš zástupce na jednání odborářů o tom, až se bude jednat, jakou strategii uliční zvolit, protože my nemusíme mít 100 000 lidí na Václaváku. Oni se dají řešit mnohem, mnohem pro ně složitější řešení, které by oni řešili blokádou určitých infrastruktur v této zemi a tak dále. A to můžou udělat lidi v celé zemi. Skrze odbory. Ty lidi v celé zemi, nebo respektive zatím ty iniciativy si myslím, že je potřeba, aby taky vystupovali v tom smyslu a dávali konkrétní příklady, kde tam veřejná média zkreslují ty fakta. Oni třeba ty zprávy, něco dávají dopoledne a večer už jenom se střílí a vyberou si, co chtějí. A to je potřeba poukazovat. Pokud se na to, jak by mělo vypadat referendum a volební zákon, tak co se týče těch svobodných médií, tak to budeme muset zřejmě prosadit právě tou první blokádou. A teď jde o to, že pokud vyjedou někde traktory a budou na sebe mít napsané webové stránky, plus to, že se na... Ale ty blokády zase musí už nějaká podpora. Takže se nám to tady jako trošičku rozpadá, tak se dostaneme k věcům. Já jenom
Ať máme nějakou diskuzi. Dáme Ríšek, chtěl ještě něco poznamenat. Jo, a zároveň máte možnost, díky tomu, co jste už zkoušeli na tom Václaváku tu akci nějakou udělat, prostě máte možnost svolat ty lidi a podobně a hlavně spolupracovat s Evropskou unií na trošku jiný úrovni, než spolupracujeme my. I tady právě v té otázce těch referent a takhle, tam bych to taky viděl jako důležitý. Ten důsledek toho Václaváku, prostě tenkrát to nedopadlo úplně dobře, víceméně lidi prostě měli pak pocit, že ani 100 000 lidí na Václaváku nic nezmění, je to škoda. No a ještě jsem chtěl říct, že určitě by bylo dobré se scházet častěji, než teda jednou za měsíc, už to tady padlo. Jo. Takže tohle to bychom taky měli probrat, protože jednou za měsíc v kontextu toho všeho, co jsme tady probírali, je prostě fakt málo. Takže bychom se měli zkusit i o tomhle tom pobavit, si myslím, jo? Takže už se konec diskuze. Fakt poslední konkrétní pomalý. Na ten sněm chtěla jsem jenom říct, že bychom měli možná využít toho miliardáře Janečka, který ve všech obcích tam bude pořádat různý setkání lidí a on tvrdí, že banky jsou v pořádku, on tvrdí, že média nejsou cenzurovány, tak si myslím, že by bylo dobré, aby prostě lidi doufám, že tam budou o tom mluvit, ale že by bylo dobré jim to tam říkat, že je to jinak. A další věc, jestli teda nebude, jestli ty setkání budou jednou měsíčně, že by bylo vhodné někde Facebook nemají všichni, ale nějaký prostředí, kde by ty diskuze probíhaly mezi tím. Já bych k tomu ještě, protože máme zhruba posledních 30 minut, takže se 10. Takže Honza dostal nějakým způsobem do ruky návrh toho, o čem jsme se tady bavili od začátku, s tím, že do příště bychom si měli každý už věcně připravit ty věci, o kterých jsme se tady bavili, to znamená věcně pouze k těmto věcem, aby jsme tady neříkali o tom, že tamhle je někdo, kdo má miliardy a tak dále, aby jsme už byli věcní a konkrétní. Můžeme si to vydiskutovat, máme tady, jestli jste tady dala vaši e-mailovou adresu, budete součástí toho rozesílače, tam se všichni budeme bavit, tam budeme všichni diskutovat o tom, co si sem vezmeme příště. A teď bychom si měli odsouhlasit to, že se příště setkáme a že si příště už tohleto přineseme, takže já bych byl rád, kdyby Honza už to přednesl, aby jsme si řekli, že se setkáme příště a že si k tomu tohleto všechno každý osobně připraví a kdo s tím nepřijde a bude zase jenom tak... Ano, tak bude sticha. Já to teda jenom Zdeňku doplním takhle pro závěr, aby jsme se na něčem dohodli. Jo, máš to nějaký program, já to přečtu, takže ještě pár poznámek. Takže pokud tady chceme vyjednat o návrhu referenda a o návrhu volebního zákona, tak musíme, každý, kdo k tomu bude chtít mluvit, tak musí být připravený dvěma způsoby. Musí mít nastudovaný to, jaký je současný volební systém, pokud možno na všech úrovních, nebo aspoň do těch parlamentních voleb, protože to je klíčové. A musí mít připravený konkrétní návrh. Takže ty obecní návrhy, teda respektive obecní řeči o tom, jak to teďka je, to všichni víme, ztráta času. A případně oponenturu těch návrhů, které tady už padly, jo? To je podstatný, aby se neřeklo. Takže pro příště budou připraveni konkrétní lidi, kteří budou mít konkrétní návrh a to bude připravený předem. Takže příště bude ten program takový, že tady budou prostě předem připravený lidi, kteří budou mluvit o konkrétním návrhu. Jo? Příště to budou prezentace. Bylo by možná dobrý, že se to nějak, aby jsme měli na to víc času. Pokud možno, bylo by dobré i mít připravené způsoby, jak to prosadit. To, že do toho patří média, to víme. Jo? To není potřeba opakovat. Víme, ale nebylo to tam napsané. To není pravda. Všechno tam nemůže být. To není pravda. Může být všechno napsané. Hotovo. Takže na tom datum má s tím někdo problém, druhý. Asi ne. Zrovna jsem se chtěl zeptat, jestli to tady teda bude možný. To nejsem schopný momentálně říct, protože já. To dáme na mile. Já musím říct, že my máme během měsíce sjezd, takže máme spoustu práce se sjezdem, bude volba předsedy.
Doufám, že bude stranový předseda. Máme s tím opravdu spousty práce. Vrcholí nám vyjednávání o kolektivních smlouvách, takže my jsme maximálně vytížený. Víte, abyste rozuměli tomu, možná jinde to je trošku jiné, ale my jsme tady velice úzký aparát lidí a děláme všechno, protože jsme už dávno došli k tomu, že bez úzovkách nějaký racionalizace a zešíhlení aparátu ani my finančně to nejsme schopni utáhnout. Nejsme žádný nadbobové, aby jsme mohli rozdávat miliony. Samozřejmě určitými prostředky disponujeme, ale já bych tamhle odpověděl i na ten apel, že by odbory mohly pomoct. My pokud je to možné a smysluplné a úzovkách, alespoň z větší části nám to přísluší, že je to i zájem odborový a priori, protože říkám neustále, protože jsme odbory, tak my se rádi každý akce účastníme a myslím, že nakonec i ta schůzka tady u nás je toho důkazem a říkám, řada z vás musí říct, že nás už i leckde viděla, nebo že se setkáme, my jsme ochotní diskutovat s každým. My nikoho verbálně neodmítáme, nezatracujeme nebo přednostně nepřijímáme, ale přesto říkám, pokladnička samozřejmě není bezedná. Já bych zase z druhé strany chtěl říct, že když odbory organizují nějakou protestní akci, protože ona ve svém důsledku se dotýká každého z vás, protože my nejdeme do ulic s akcí, že chceme mít slevu na cestu na měsíc. My tam jdeme pro obyčejný věci, jako je třeba minimální mzda, to se dotýká každého, i toho nejposlednějšího chudáka, protože od toho se odvíjí dávky. Čili my bychom zase naopak byli rádi, kdybychom vás oslovili, protože bez sympatizantů, a je to o té mase, neuděláte nic. Jinak vás musím bohužel už tady odsaď vyhnat, i když to slovo se mi nelíbí, protože se zase přesouváte. Seďte ještě, ještě přeci hlasování. Chtěl bych, já teď skončím jenom za sebe, chtěl bych vyjádřit teda naději, že jste tady byli alespoň trošku spokojeni s tím setkáním. Já předpokládám, že k nějakému rozumnému rezultátu jste došli. Jenom protože říkám, se těch jednání účastním desítek a stovek během roku, bych se domníval a dovolil bych si jenom navrhnout, ne doporučit, že byste měli napříště zvážit, jestli by to vaše fórum, pokud se chcete dobrat nějakému výsledku, už nemělo být personálně suženo na menší počet lidí, protože řeknu takový okřídlený řecký přísloví, dva Řekové, tři názory. Myslím si, že v každém v tom vašem hnutí vykrystalizuje nějaký názor, nějaký směr cesty. A domnívám se, jako my chodíme na tripartitu, když je velká tripartita, tak tam jsme v úzovkách šesti lidi, když je malá, jsou tam jenom předsedové konfederace a ministr. Čili, takže rozumíme si, jo? Takže domnívám se, to je jenom můj nápad, že by to bylo ku prospěchu věci. Ale je to na vás, čili mějte se hezky a zhradu vás zase u jinak. Děkujeme. Jednou technickou k těm volebním návrhům, prosím vás, je to hrozně důležitý tohleto. Volební návrhy samozřejmě, ale uvědomme si všichni, že každého napadne nějaký volební návrh, ale musí to mít smysl, logiku, musí to být opostatní. Udělejte si sám k tomu vždycky každý, koho něco napadne, oponenturu. Udělejte to tak, aby to opravdu bylo říct, chci to takhle, protože to zamezuje tuto, nebo protože to umožňuje tuto. Myslím, že nějaký takový keci o tom, že to se vymyslel tohleto, ale není to nějak opostatní, to je špatně, jo? Jasně. Takže to k tomu hlasování, jestli je důležitý prostě první otázka, kterou by bylo dobrý odhlasovat, jestli je navrhuje Zdeněk, jestli je stěžení dostat do vlády moudré lidi nebo prostě schopné, odborné a tak dále. Souhlasíme s tím všichni. Souhlasíme. No jasně, samozřejmě, že jo. To bychom byli úplně bytomí. Ten návrh, jasně, ten návrh na to, že příště by to mělo vypadat tak, že by tady skutečně měly být prezentace konkrétních volebních návrhů, s tím, že v rámci možností se asi zkusíme to prodloužit na celý den. Jo. Takže vás tím někdo problém nebo připravo? Bude to tady projekt, ale bude to provozu. Bude to dobrý, když prezentaci bylo by to dobrý udělat. Samozřejmě, že jo, to by samozřejmě bylo jasný. A podotýkám, že pokud vím, tak minimálně tyhle ty dva volební návrhy skuteční demokracie a ekonomické reformy jsou k dispozici na internetu, takže prostě musíme být tady připravený, nesmíme tady prostě začít mluvit jen tak z hlavy, co koho napadne. Jo, opravdu tohle jsou odborné věci. Říkal jsem to, je potřeba být na to připravený, takže jako jinak to nejde, jinak prostě nedostanete slovo, tečka. Takže
souhlasíme s tím všichni, že to uděláme takhle příště. Skvěle, fajn. To samé k tomu referendu. Jo, to je v podstatě, to jsou dvě strany téže mince. Samozřejmě, a víme, znovu opakuju všichni, že prostě k tomu, aby fungovala demokracie, tak musí být svobodní média. To je taky, jsou nějaké cesty, jak prosadit. Tyhle ty návrhy by bylo dobré mít připravený, aby se o nich mohlo diskutovat, aby se případně mohli odsouhlasit. Tady se odsouhlasovat prostě i dílčí věci těch jednotlivých návrhů. Jo, na to se můžeme postupně shodnout. Takže souhlasíte s tím, aby to bylo takhle, aby to takhle vypadalo příště. Na to se ptám. Fajn. Úžasný. Poslední věc, to je už teda jenom za mě, pro zájemce mám tady DVDčka, který se týkají ekonomiky, jo, prostě o tom, jak je, řekněme, jak vzniklo zadlužení, proč je problém s úrokama, prostě... To by měl znát každý vědomý občan. Jo, každý, to je základ. Takže když tak, pojďte za mnou, já tady budu tady nebo na tom, jo, posledně až skončíme, jo. Kdo bude chtít, může dát dobrovolný příspěvek. Potom ještě dáme knížka, která se týká sociální promyšlenosti, postupu mě, mám tady jenom pár, tak kdo bude chtít. Jo? Můžu ještě? Takže máte přesně tak, jestli ještě někdo, kdokoliv, co chce dobrovolat. Já bych jenom tak asi možná na závěr vám všem poděkoval, protože svým způsobem přijít sem a vědět o tom, že tady sedí nějaký ten Zdeněk Ponert a tak dále, bylo pro některý obtížné, aby sem došli. Já si toho nesmírně opravdu cením a jako opravdu se budu se těšit na to, že začneme diskutovat opravdu konstruktivně k těmto věcem. Toto bylo zapotřebí, toto se stát muselo. Jako když se to dítě narodí, tak se počůrá, pokaká, je potřeba ho přebalit, umýt a tak dále. My procházíme tou očistou všichni, takže já jsem strašně rád a cením si toho, že jste sem došli a opravdu děkuju. Děkuju. Poslední věc je fakt, jak to tady Pavel pořád připomíná, ten ekonomický systém, to je vlastně podstata věci. Jsou to tři věci, dáme tomu, jo? Takže jak ekonomika, tak ta politika, respektive volební systém, obojí je potřeba řešit. Obojí je stejně důležité. Příště budeme řešit volební systém, případně přes příště ekonomický systém, jo? To znamená, datumy 2.2. a 3.3. bereme všichni na vědomí. Takový dotaz. Mně přišlo, že v podstatě pan Polívka nám tu v podstatě nabíd, že vlastně priorita po volbě třeba by bylo referendum. Jo, když potom se budeme bavit. Potom se budeme bavit. Já bych třeba, než volební zákon, já bych radši vypracoval to referendum, aby jsme jim měli co nabídnout. Obě věci. Obě věci. Budeme se tím zabývat. To referendum, že to dopadne jako s prezidentskými volbami. Dobře, ale jestli to bude ještě volební zákon. Ne, ne, ne.